Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je Tomio Okamura, předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny. Tomio už je připravený na Skypeu, takže já tě tady vítám opět po měsíci na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. My jsme sledovali tvé vystoupení ve sněmovně, kde jsi prezentoval názory a nabídky a návrhy SPD, právě proto, že jste jako SPD chtěli být konstruktivní a podpořili jste navýšení schodku na letošní rok do rozpočtu na 200 miliard korun. A zároveň jste nabízeli nebo navrhovali, kde ty peníze by se mohly vzít. Takže mohl by si prosím zopakovat ty nabídky, které jste dali vládě, to je jedna otázka, nebo spíš žádost. A potom je otázka, jak na to reagovala sněmovna, popřípadě vláda nebo Andrej Babiš. Tak ještě jednou zdravím. Tak co se týče těch úsporných opatření, já jsem od začátku říkal, a jsme v tom jediní, kdo to říká, že nelze republiku jenom zadlužovat bez hlavě, protože my chápeme, že a podporujeme to, že je potřeba pomoci občanům v nouzi ze všech sfér, kteří doplácí teďka na ten nouzový stav kolem toho koronaviru, tím, že jim kleskly příjmy a tak dále. Ale zároveň říkáme, že je tohoto nouzového stavu dobré také využít k tomu, a je to správná ekonomická úvaha, já jsem o tom přesvědčen, že je potřeba seškrtat nepotřebné státní výdaje. Protože už ten 200 miliardový deficit, ten je úplně hrozivý. To v podstatě zadlužuje naši republiku takovým stylem, že jestli si někdo z občanů myslí, že se o to netýká, že se zadluží stát, no tak se to týká, protože to je přímé rovnítko s tím, že nebudou vyšší důchody, to je přímé rovnítko s tím, že nebudou se ani snižovat daně, naopak, že bude tlak na to zvyšovat daně. Takže on to právě nejde takhle, jako to dělá vláda, prostě bez hlavě říct prostě mínus a nic. No a já jsem právě říkal, a za SPD bohužel jsme v tom osamoceni, že pojďme zároveň udělat ty škrty v tom rozpočtu a přesměrujme ty peníze ke slušným a řádným občanům. Takže jsme zaprvé navrhujeme, aby se ukončily ty absolutně nekoncepční nákupy vojenské techniky, konkrétně například americké vrtulníky stály Českou republiku, mají stát ještě Českou republiku dohromady 14 miliard korun. Je to absolutně nesmyslný nákup, protože jsou to za prvé expanzivní vrtulníky a za druhé je to prostě výsledek návštěvy, nebo je to, proč Andrej Babiše přijal v Bílém domě Donald Trump. Já už jsem před tím rokem upozorňoval, že nás ta návštěva přijde pěkně draho, protože samozřejmě americký prezident by si na českého premiéra neudělal čas, pakliže by to nebyl přínos do americké pokladny v řádu miliard, protože má mnohem důležitější práci, nejenom vnitrostátní, ale samozřejmě se schází s mocnostmi a tak dále. To znamená, Poláci a Maďaři, ty se rozhodli zrekonstruovat ty ruské vrtulníky MI. Česká republika úplně nepochopitelně místo, aby šla mnohem levnější cestou, kterou si vybrali i jiné státy, nakoupila za 14 miliard vrtulníky ve Spojených státech. Takže ta návštěva Andreje Babiše, ta jeho fotka, kterou se může chlubit, nám přišla velmi draho, tak jak jsem říkal. Dále navrhujeme zrušit inkluzi ve školství, to je 6 miliard. Já jsem na to od počátku upozorňoval, že je ta inkluze špatná, protože, a vidíte, že došlo na moje slova, stěžují se na to jak učitelé, tak ti žáci, a to jak žáci těch zdravých dětí, tak těch zdravotně postižených dětí, protože si nedostává té péče, kterou měli ve speciálních školách. Takže to už je 14 plus 6, to jsme 20 miliard. Dále zrušme veškeré platby z veřejných peněz politickým neziskovým organizacím. Oddělujme, co je politická nezisková organizace a co je nezisková organizace, protože nám jako SPD vůbec nevadí neziskové organizace, které podporují staré lidi, děti, invalidy, to jsou potřebné činnosti, ale vadí nám ty politické neziskové organizace, ty nepřináší nikomu nic. To jsou ty, co vysosávají státní peníze. Andrej Babiš ještě platí z rozpočtu navíc, že jo? Já jsem to zveřejnil na Facebooku.
tak to jsou ty neziskové organizace, co prosazují Evropskou unii, tady propagují multikulty, gender a tak podobné věci, prostě úplně nesmysly, které třeba pro někoho nesmysly nejsou, ale si to platí ze svých peněz. Proč to mají platit čeští občané z daní? Jako já myslím, že máme mnohem důležitější výdaje, jako třeba navýšit podporu pracujícím rodinám, dětmi, invalidům, seniorům, ale i třeba živnostníkům snížit daně prostě. Jako těch peněz by se pro pracující slušné lidi by se hodili. Dále navrhujeme zrušit nebo v první fázi omezit, protože ono je to komplikovanější, podporu solárním baronům. Tam jde 40 miliard ročně. To je to, co každý měsíc platíte i na složence. To jsou takzvaná obnovitelné zdroje. To si prohlasoval ve sněmovně před lety, tam jsem ještě ve sněmovně nebyl já, ani SPD, tak před lety si to prohlasovala ve sněmovně, tenhle ten solární biznis, tyhle ty solární barony, si to prohlasovali poslanci KSČM, ČSSD, ODS, KDU, ČSL a strany zelených. Slyšíte dobře? Ano, i poslanci KSČM, ČSSD a těchto stran hlasovali pro tento solární biznis. To znamená, vidíte aspoň kvůli komu platíte teďka ty drahé složenky a můžeme se jenom ptát, proč pro to zvedli ruku a kdo má kde jaké podíly v těch solárních elektrárnách. Takže já jsem chtěl říct, že toto je 40 miliard. Dále i u těch neziskovek prezident Zeman hovořil o 11 miliardách, tady jsem neřekl číslo ještě. Dále navrhujeme ukončit zneužívání sociálních dávek takzvanými nepřizpůsobivými, to jsou další miliardy. Dále navrhujeme ukončit působení českých vojáků v Afghánistánu. Přítomnost českých vojáků v Afghánistánu nás stojí cirka 3/4 miliardy korun ročně, takže my navrhujeme ukončit a vrátit je zpátky, protože my naše vojáky, naopak čeští vojáci by byli potřeba na řecko-tureckých hranicích a česká vláda je tam neposlala. Jo, ani ministr Hamáček, to znamená, a je fakt ostudou, že největší kontingent, který jel na pomoc Řecku, tak jsou Rakušani, kteří jsou neutrální zemí. Protože ty země NATO a EU, Česká republika, ty se na Řecko prostě vykašlali, protože jejich cílem je přeci migrace. No tak proč by bránili Řecku a pomáhali by Řecku proti Turecku a proč by bránili migraci? Ten stav je otřesný úplně. Jo, jako Česká republika se k tomu postavila úplně nejhorším způsobem. Já jsem to říkal i minulý týden ve svém projevu ve sněmovně, že před cca 14 dny byla videokonference států Evropské unie, vedení států Evropské unie a hlasovalo se tam na návrh maďarského a rakouského ministra zahraničí, těchto dvou ministrů se hlasovalo právě o pomoci Řecku, o vyslání pomoci na řecko-turecké hranice na ochranu Řecka. A zástupce české vlády hlasoval proti. Jo, to znamená, to, co tady předvádí vláda ČSSD, Hnutí ANO a KSČM, oni hlasují proti vyslání pomoci Řecku, proti ochraně hranic Řecka. Já jsem se na to schválně Andreje Babiše ptal, on mi na to neodpověděl ve sněmovně, ptal jsem se ho dokonce v přímém přenosu, tuším, že to běželo, to je můj dotaz, on prostě neodpoví, protože prostě jemu dává pořád 30% lidí hlasy, já nevím teda, já prostě asi to nejsou vlastenci, nebo jim to jedno, a nebo jim jedno, že prostě ta vláda dělá takovýhle minely, tak prostě takhle to je. No takže tady jsem jmenoval stručně ty základní úspory a samozřejmě těch úspor je mnoho a mnoho dalších, protože tady je obrovsky nabujelá byrokracie úplně zbytečně, takže to jsou prostě další úspory, které bych tady mohl ještě do nekonečna jmenovat. Ale tady jsem vám řekl ten základní balík těch největších miliard. A jak na ty tvoje nebo SPD návrhy reagovala sněmovna, protože jsi to říkal ve sněmovně, a jak na to reagovala vláda, včetně premiéra Babiše? Nijak. Oni na to reagují mlčením. Jo, to znamená, my jsme to říkali nejenom, my za to lobujeme samozřejmě, já jsem to říkali na interním jednání, říkali jsme to i na tiskové konferenci, říkal jsem to i ve sněmovně. Oni neodpovídají, oni dál sedějí. Oni prostě sedí dál. Jako kdybychom jim neříkali, že oni jsou vláda, my jsme opozice a jako prostě oni mlčí, že oni na to nemají co říct přeci. Protože oni jsou tam domluvení. Že oni prostě výměnou za to, že platí ty neziskovky, tak očekávají, že ty neziskovky po nich prostě nepůjdou. A ono se jim to i částečně daří, ale ne úplně. A samozřejmě, protože oni začnou žvát hnedka. Jako to máte stejně jako s inkluzí. Inkluzi tady přeci, inkluze na příkaz Evropské unie. Například z Evropské unie, to ovšem do ještě echt velmi nevhodné formy,
To prosadila minulé volební období Kateřina Valachová z ČSSD, která byla ministra školství, a byla to opět koalice ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL. Takže všechny ty tři strany s tím souhlasily. Jo, to znamená, se... opět je to Andrej Babiš. A protože má z Evropské unie miliardové dotace každý rok, tak prostě kývne vždycky na to, co chce Evropská unie. No a doplácí na to i naši talentovaní žáci, na to doplácí, protože že se nemůžou vzdělávat tak, jak by mohli. Zdravotně postižení žáci na to doplácí, protože v tom kolektivu nikdy nemůžou být nejlepší a ani si jim nedostává ta péče, kterou měli ve speciálních školách. Učitelé jsou rozčílení, protože se nemůžou věnovat dostatečně žákům a vyplní pořád nějaké byrokratické papíry kvůli Evropské unii. To vám ostatně potvrdí každý ředitel školy, že po vstupu do Evropské unie to papírování neskutečně narostlo. Jako prostě, takže oni na to nic neříkají, oni prostě mlčí, protože Andrej Babiš na to přeci nemůže nic říct. Jo, ČSSD to otevřeně prosazuje, to je jasný, jako prosazuje tyhle ty návrhy Evropské unie a je otevřeně proti, protože oni se snaží pořád vymezovat proti SPD a jsou zoufalí, ale Andrej Babiš prostě dělá mrtvýho brouka, protože když to tady řekne něco, tak to bude špatně, on to ví, jako ztratil by voliče, tak radši mlčí, no a hraje to na obě dvě strany, no, v Bruselu říká něco jiného, než, no a tady mlčí v podstatě, takže prostě jedinou možností, jak prosadit tyhle ty věci je, blíží se volby. Blíží se jak krajské volby v říjnu, ale hlavně už za rok a něco budou volby do sněmovny, uteklo to jako voda. A my prostě musíme posílit. Měli jsme téměř 11%, tak ještě nějaký procentíčko navíc. No a musíme zburcovat naše voliče a dáme to. A hlavně se musíme zároveň snažit, aby se tam nedostalo 9 stran do té sněmovny, protože pak se to právě rozpočítá ty mandáty a všem nám ubyde. Prostě ideální by bylo, aby se tam dostalo 6 stran, aby už tam nebylo ČSSD a aby tam nebylo třeba STAN a TOP 09, tak ty mají na mále a prostě kdyby tam bylo 6 stran a to, že a pak se přerozdělili mandáty, tak to budou úplně jiný počty a může dojít k takové konstelaci, že to bez SPD prostě nepůjde. Že jo? Jak se na to, pokud se nepletu, tak nově vzniklá Terklóra má ve sněmovně jenom 2 poslance, to je Václav Klaus mladší a potom ta jedna paní, já nevím, jak se jmenuje, ta poslankyně, takový červený vlasy má. Jestli tam já ještě někoho nevím, ale jak se na to tvářili tito poslanci, kteří se hlásejí k vlastenectví taky? Jak se na tohle tváři podpořili ten tvůj návrh? Tak oni jsou součástí těch jednání, protože oni odpadli od ODS, takže oni nemají ani poslanecký klub, takže já v podstatě nevím, jak se na to tváří. Ale co víme 100% je, že Václav Klaus mladší přeci řekl, že nechce referendum žádné, že nesouhlasí s referendem, řekl, že chce zrušit minimální mzdu, což by způsobilo úplně neuvěřitelnou situaci, že by vlastně byli propuštěni čeští lidi třeba v dělnických profesích a místo nich opravdu by se masově nabrali Bulhaři a Rumuni, kteří nepotřebují pracovní povolení, protože jsou v Evropské unii. Podseklo by to mzdy, protože prostě české fabriky by řekly, helejte, v Čechách přeci není minimální mzda, tak my vám nabízíme 10 tisíc a berete nebo neberte. Jo, a jestli nechcete, vážení čeští pracující dělníci, jako jo, tak my vezmeme Rumunii a Bulhary. To je návrh Václava Klause mladší, zrušit minimální mzdu, jo, což by způsobilo podseknutí mest pro naše manuálně pracující lidi. Jako je to otřesný. Já s tím letím, prostě to je ten způsob toho jeho tatínka, Václava Klause staršího prezidenta, který říká, jako, který něco říkal přeci v tom smyslu, chudej seš proto, protože seš hloupej a bohatej seš, protože seš schopnej. No tak to je absolutně nepřijatelná retorika. Jako jo, úplně sobecká, protože to přeci není, protože i ti bohatí lidi se neobejdou bez nemocnic, bez silnic, bez metra, bez veřejného prostoru, bez škol, bez policie a to si žádný z nejbohatších lidí není schopen zaplatit, že jo, ten aparát. Je to díky těm 10 milionům pracujících lidí, teda obrazně řečeno 10 milionům, protože jsou mezi těmi i děti, i senioři, kteří platí daně a díky těmto obrovským penězům mají komfort přeci i ti bohatí. Že jo, jako to znamená, žádný ani nejbohatší člověk, když mu onemocní třeba maminka nějakou vzácnou nemocí nebo nějakou nemocí, na kterou jsou 2 přístroje v republice, tak ani ten nejbohatší miliardář
přeci nebude mít nakoupený všechny přístroje na všechny nemoci a čekat, až na to někdo náhodou nemocní. A nakonec je finálně rád, že ten stát tady díky těm 10 milionům človíčkům i těm chudším, že vlastně může zajistit aspoň nějaké přístroje, když je někdo bude potřebovat. Takže ty sobecký názory, který mají ti klauzovci, to opravdu absolutně nemůže já přijmout. Mě hrozně líto těch běžných pracujících lidí, když někdo takhle elitářsky mluví. Dále víme, že Trikolora přeci říkala, že je proti vystoupení z Evropské unie. To přímo letos v lednu řekl ex-prezident Václav Klaus, který, jak víme, tak byl představen Václavem Klausem mladším jako garant zahraniční politiky Trikolory. A ten řekl, že vystoupení z EU je dětinské. A řekl to v týdnu, kdy došlo k vystoupení Británie, k Brexitu. A my říkáme, že prostě to rozhodně dětinské není, že Británie ani SPD nejsou dětinští, aspoň se ukázalo v plné míře, že SPD je jedinou stranou, která prosazuje referendum vystoupení z Evropské unie, i referendum jako takové, a že jsme jedinou euroskeptickou stranou v českém parlamentu, která říká Czechsit. Takže tyto výroky tohleto typu jsem samozřejmě zaznamenal, ale jako takže to se jako projevili, ale k našim návrhům se mě se nějak nevyjádřili. Takže tak k té koloře bych se ještě dostal později, protože tam máme další takový bod, který bych chtěl projednat. Teď by mě zajímal ten bod další a to, že už se v mainstreamu objevily informace, protože my čerpáme z otevřených zdrojů, že se chystá návrat do Čech zhruba 2000 cikánů, kteří z České republiky za lepšími a většími dávkami utekli do Velké Británie. A samozřejmě, jakmile se konal Brexit, tak Velká Británie se zbavila toho biče Evropské unie, no tak samozřejmě tam ty dávky přestává jim vyplácet. Oni to sice maskují strachem z koronaviru, ale já si myslím, že zatím jsou ty peníze. Jak to vnímá SPD, když se tady vrátí 2000 lidí, kteří přijdou zase s nataženou dlaní a budou chtít byty zadarmo, budou chtít peníze a budou chtít od státu, to znamená z našich daní všechno. Jak na to se díváte vy se SPD? Tak děkuji za tu otázku, tak já jenom na úvod zareaguju na ty byty. Tak tady jenom připomenu, že ta situace je přeci ještě otřesnější, protože jestli si všichni pamatujete, tak tito lidé, mnozí z nich, prodali byty a kšeftovali s dekretama, oni ty byty často nebyly ani jejich, tam je na Ostravsku, protože šli za lepším do Velké Británie. A takže oni ještě tady v podstatě kšeftovali s těmi byty, prodali to tady, často to všem byly právě různé ty dekrety tenkrát a podobně, takže ty byty ani nebyly jejich. A odešli do Británie. A teď se tady vrací a najednou budou chtít natahovat ruku tady, protože si správně řekl, že Británie vystoupila z Evropské unie a tím pádem se v podstatě už začíná mít vlastní sociální politiku. Takže přesně tenhle ten multikulty a globalistický prostě sociální pravidla, které nuceně jsou vynucovány Evropskou unii v rámci tohleto prostě multikulturního prostě té ideologie globalistické, tak už pro Británii neplatí a samozřejmě oni ví, že už jim tam šenka nepokvete, tak vlastně přichází sem. A já na to musím říct úplně jednoduchou věc. My to budeme podrobně sledovat. Opět, škoda, že jsme v opozici. Protože já bych tady, to bychom se tady o tom nemuseli bavit. Já kdybych byl ve vládě, kdybych byl ministr vnitra, nebo kdybych byl premiér, tak já prostě se tady s váma ani o tomhle tom nemusím bavit, protože já bych dávno dal pokyn, už bych dal jenom pokyn náměstkovi příslušnému a nebo ministrovi a řekl bych, hlejte, vyřešte to. A to znamená, jaké řešení. Kdokoliv, kdo je práceschopný a bude tady budete na toho dce podávka, nedostane nic. Názor SPD jasný. Prostě nic. Jako jo? Právě proto my říkáme jasně, že v případě, že SPD bude ve vládě, bude někdy konečně ve vládě, tak to bude znamenat pro každého, kdo se štítí práce, konec zlatých časů. A já se ten názor prostě nestydím a rád bych zdůraznil, že já odmítám rasismus. Já absolutně odmítám rasismus, že já jsem napůl Japonec, mám všichni oči. A prostě to nemá nic společného s tím, kdo je bílej, žlutej, černej, hnědej. To je mi úplně jedno. Prostě já žádám, aby pro všechny české občany platili nejen stejná práva, ale také stejné povinnosti. Já žádám jednoduchou věc.
A za to mi sluníčkáři nadávají do rasisty někteří. No tak to už se hlava nebere, když já naopak, který jsem obětí rasismu od těch sluníčkářů velice často, kteří mi nadávají, tak ještě, protože nemají argumenty, tak se snaží takovým způsobem zoufale útočit, ale mně je to samozřejmě úplně jedno a my si budeme prosazovat svoji politiku a spolu s našimi voliči. Takže ten náš názor je úplně jednoduchý. My to budeme teďka sledovat a samozřejmě v případě, že vláda toto bude aplikovat, což bude aplikovat, bude samozřejmě, protože Andrej Babiš si nechce znepřátelit Evropskou unii a nechce, aby mu Evropská unie říkala, že je asociální a že prostě... A že prostě dělá nějakou prostě, že je nějaký rasista a tohle, protože oni by mu pak utli ty miliardové dotace. Takže on opět, Andrej Babiš, ČSSD, bohužel i s KSČM, jsou to tři strany, tak já už vám to říkám teďka, vymění pro bruselskou politiku, budou pro bruselští a vymění to za to, že budou prostě mlčet vůči těm excesům. Já už to vím teďka. Jako samozřejmě, tak to dopadne jako vždy. Andrej Babiš to přebije v médiích zase, přebije to svýma vloženýma listama v 5+2 a prostě v deníku Metro, kde prostě ho usměvá tvář, říká, jak každý mu něco rozdává. Přitom se mezi tím zdražilo tak, že ani těm důchodcům nezbývá v peněžence víc, než tomu bylo před nástupem Andreje Babiše. Je to kvůli Evropské unii, protože nemáme samostatnou zemědělskou politiku, ani proto je tady drahý. Všechno zdražilo neuvěřitelným stylem, zelenina, ovoce, brambory, prostě elektřina a tak dále. Takže lidi v problému se trošku divím, že někteří občané neotevřou oči, že vlastně Andrej Babiš jim ve skutečnosti vůbec nic nedává, ale naopak jim ubral peněz a že se zdražilo tak, že v podstatě peněženkám zbývá ještě méně, než to bylo před nástupem Andreje Babiše. Ovšem Andrejovi Babišovi zbývá peněžence více, protože každý rok inkasuje několik miliard samozřejmě na dotacích. Jo. Takže prostě já se trošku divím tomuhletomu. Divím se tomuhletomu a my k tomuhletomu znova říkám, no dopadne to tak, že oni sem přijdou a dostanou dávky. No, no jak dopadne to tak, my to budeme kritizovat, ale prostě dokud to ještě o něco neposílíme a nebudeme ve vládě, tak to prostě těžko může změnit. No, spoustu změní sice vláda i v rámci té koronavirové krize na spoustu našich návrhů přistoupila, aspoň dílčím způsobem, to znamená odklady hypoték, podpora OSVČ, byť my jsme navrhovali 800 korun za den pro ty, kteří opravdu museli zavřít provozovny a ztratili příjem a nemůžou podnikat, vláda si prosadila 500, takže je to těch 25 tisíc. My jsme podporovali samozřejmě i to, aby vláda podpořila finančně udržení pracovních míst tím, že bude kompenzovat část mest těm zaměstnavatelům. Je to sice nedostatečný a dochází k masovému propouštění, protože vláda začala pozdě. Přitom já jsem jako jediný už před měsíc, více než měsícem upozorňoval vládu, ať neřeší jenom zdravotní hlediska, ale ať už i hned řeší souběžně ty sociálně ekonomické hlediska, že dojde prostě k obrovským tragédiím u 100 tisíců lidí, kteří nebudou mít na nájem, nebudou mít na závazky. Tenkrát mě ještě poplivali média a sluníčkáři a další ještě příznivci hnutí ANO a ČSSD mě poplivali, mi na internetu říkali, proč útočíte na vládu, to, že když ona má plný práce s řešením zdravotní otázky. No tak to, že to zanedbali, to, že to je jiná věc, ale to je potřeba řešit souběžně, jak to řeší okolní státy. A já nechci nějak jako útočit, ale jenom si přiznejme, že Státní zdravotní ústav už upozorňoval na hrozící pandemii koronaviru 20. ledna. Ano. A upozorňoval i na to, že chybí zdravotní pomůcky. Jo, ale vláda to nereagovala. Vláda to nereagovala, tak já si se ptám, od čeho je tam ten státní ústav, kde pracuje několik set lidí, když v době krize stejně politici neposlouchají, ty vládní politici. Tak jako od čeho tam vlastně jsou, jo, jako když se stejně neposlouchá. No a potom samozřejmě ještě vrchol nastal, když vlastně vláda v únoru v podstatě zakázala, aby si krajské nemocnice a soukromí lékaři vlastně nakoupili ochranné pomůcky sami. Protože ona řekla, že všechno bude vlastně nakupovat stát. No a pak se zjistilo, že už bylo pozdě, že stát není schopen nakoupit a vlastně není to schopen nakoupit dodnes, protože dneska jsem zveřejnil dopis, který jsem dostal dnes jsem s ním mluvil po telefonu s prezidentem České lékařské komory Miladem Kupkem, který je úplně v zoufalé situaci, obrátil se na mě, přestože jsme v opozici, abych prostě zatlačil i z opozice pořádně na premiéra Babiše a ministra zdravotní Vojtěcha, protože zdravotníci stále nemají ochranné pomůcky, přestože je vláda vyváží teďka a dává je darem do zahraničních zemí. My stále nemají zdravotníci ochranné pomůcky, které jsou v první linii. Proto v podstatě je tam vlastně 10% všech nakažených v České republice jsou zdravotníci. A stále nemají ochranné pomůcky, představte si, po více než měsíci. Což je teda úplně neuvěřitelný stav. A já znova bych chtěl poděkovat všem pracovníkům ve zdravotnictví, protože
Jako opravdu to už mi připadá trošku hodně nefér, protože pan prezident lékařské komory Milan Kubek mi řekl, hejte, protože jedí se dotýká to, že vláda řekla na tiskové konferenci, že všichni zdravotní pomůcky mají, že zdravotní pomůcky pro pracovníky ve zdravotnictví a ty zdravotníky jsou zajištěny a že je všechno v pořádku. Přitom stav je jiný a oni je opravdu nemají a dochází tam prostě k tomu, že k té nákaze. Takže mi poslal opravdu dopis písemně, řekl, že ho můžu zveřejnit, že to klidně s tím můžu pracovat. Že vláda tvrdí, že prostě zdravotní pomůcky jsou zajištěny i pro ty zdravotní první linie a oni nejsou. A to už je opravdu zvyhlo ze židle, protože mají taky rodiny, taky mají prostě jenom jedno zdraví. Takže prostě vláda by neměla lhát, jako neměla by lhát, neměla by pokrytecká, protože ty jsou v první linii. A to si myslím, že už je opravdu trošku za čáru a že by se k tomu měla prostě postavit čelem. Takže já jsem okamžitě začal s tím pracovat, okamžitě jsem to teda poslal přímo na mobil ministrovi zdravotnictví Vojtěchovi dneska. Okamžitě jsem teda oslovil, jsem samozřejmě vyzval i premiéra k tomu, aby to řešil, ale jako proč je mám vyzývat já, teď oni to ví, jo, ale proč vám mě veřejnosti říkají něco jiného, co prostě není pravda, no, takže to mě trošku mrzí na tomhle. Oni mě vůbec říkají, i v souvislosti s tou pandemií koronavirem, tak neříkají pravdu. Já vím z tvých vystoupení, že jsi sám projevil osobní iniciativu, spojil jsi se s japonskými vysokými činiteli a zajistil si de facto pro Českou republiku lék, který se jmenuje, nevím, je to Avigan, ta firma, lék proti tomu onemocnění COVID-19 a navíc si vyjednal, a to taky vím z tvých vystoupení, že část bude zdarma. A vláda panem ministrem Vojtěchem řekla, že to zajistila. Ani slovo o tom, že to zajistila Okamura. Co by si k tomu řekl? Tak tady se musím malinko zastát, protože já prostě jsem zvyklý na tom mluvit férově, i když je to politická konkurence, pakliže je to pravda. Ministr zdravotnictví Vojtěch minulý týden ve čtvrtek na tiskové konferenci mě jedním slovem zmínil. Sice až v závěru tiskové konference asi mu už to nedalo jeho svědomí, že tam vychvaloval všechny možný, ministerstvo vychvaloval a tohle, jak ten lék zajistilo. Ale asi mu to na závěr tiskové konference už bylo blbý, jako lhát. Tak řekl jednou větou, bylo to v přímém přenosu ČT24, mě to zase tisková mluvčí mi to přehrála a řekl, no, ještě bych takový něco řekl, ještě bych chtěl dodat, že přispěl k tomu zajištění léku i pan Okamura, který už o tom médiích mluvil, ale hnedka dodal, že ale největší práci odvedlo, já nevím, ministerstvo a takhle. Takže nedalo mu to, řekl to opravdu během 3 vteřin jenom a ještě v závěru úplně, protože věděl, že to je pravda, že jsem to samozřejmě předjednal já, takže i ten ministr to jako jednou větičku jinou to řekl a to bylo jiný, co padlo z úst od někoho jiného. No, v každém případě takhle mě, upřímně, já vám řeknu na úvod, jo, mě to sice může mrzet, že ta vláda Andreje Babiše si přivlastňuje něco, co prostě nepředjednala, ale pro mě je důležité, že tenhle prostě pomůže lidem. Jo? Takže mě o to, ač tak mě to nemrzí, víte, v tomhletom případě, protože já jsem to dělal proto, abych prostě dal šanc, dal prostě do placu své kontakty v Japonsku, s kterým prostě každodenně podnikám, že jo? Protože dovážím ty turisty v cestním ruchu, teď teda ne, že jo? Protože jsou zavřené hranice, ale zase to bude. Takže mým primárním cílem bylo, abych dostal ten lék, který prokazatelně působí proti koronaviru, tak aby ho dostal pro naše nemocné občany, pro naše nemocné pacienty, aby pokud možná aspoň část byla zdarma. A to se mi povedlo. Takže to je pro mě důležitý a ne si někde prostě za každou cenu honit médií triko, jako to dělá pan ministr prostě Vojtěch a pan premiér v tomto případě. Ale takže jinak bylo to tak, že jsem 19. března, to bylo čtvrtek 19. března, jsem oslovil jako japonského výrobce toho léku, ten se nejmenuje Avigan, ten výrobce jmenuje se Toyama Chemicals. Oslovil jsem ho v japonštině samozřejmě. Výhodou bylo, že mě v Japonsku znají, protože já jsem v Japonsku mnohokrát vystupoval v televizi, mnoho je se mnou rozhovorů taky v novinách a podobně, takže oni si mě progooglovali, že jim opravdu píše reálná osoba, která reálně má mandát k tomu jako místo předseda sněmovny, že existuju, že opravdu to má hlavu a patu.
Takže mi odpověděli, že jsou ochotní jednat o dodávce tohoto léku, který se jmenuje Favivirapir a jinak Avigan také je obchodní název, tak pro Českou republiku. Já jsem zároveň oslovil japonského velvyslance, s kterým mám samozřejmě velmi dobrý pracovní vztah. Požádal jsem mu, aby oslovil japonské ministerstvo zahraničí, což byla i podmínka toho japonského výrobce, protože do České republiky se ten lék neexportuje, tuším ani do Evropy, že se neexportuje, tak aby to šlo oficiální cestou, že to musí odsouhlasit japonská vláda. Takže japonský velvyslanec mi vyšel jinde vstříc a okamžitě oslovil japonské ministerstvo zahraničí a tady se to vlastně sešlo i s tím výrobcem, s kterým jsem také předjednal a potom už bylo ovšem podmínkou, aby už pokračilo jednání přímo český stát, ministerstvo zdravotnictví, že my jsme bohužel v opozici. Takže já jsem všechno připravil jsem to do složky, vytiskl jsem to i včetně specifikací toho léku, podobně samozřejmě připravila mi to asistentka všechno na základním pokynu, vytvořili jsme k tomu takovou složku a na schůzi sněmovny jsem to předal cca před možná 14 dny, 3 týdny, tak jsem to předal jsem to ministrovi zdravotnictví Adamovi Vojtěchovi s tím, že je všechno předjednáno a teď už je potřeba, aby český stát on oficiálně už na to navázal a dotáhl to. Ministr si to vzal a na základě toho, co jsem mu dali těch kontaktů, tak to dotáhl. Řekl jsem mu, že je to potřeba vzít přes českou ambasádu, přes ministerstvo zahraničí, protože je potřeba oslovit samozřejmě japonské ministerstvo zahraničí, ale tam už o tom věděli, už to bylo všechno zkontaktované vzájemně, ten průsečík už jsem tam zařídil. No a podařilo se, japonská strana to finálně, japonská strana to kývala, tak jak to bylo předjednáno a ten lék má teďka v řádu několika dní, říkal ministr, protože teď už to jde tou oficiální cestou, má být v České republice, ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze má být už aplikován, část se podařilo pro tu první válku pacientů zdarma, pak už se musí nakoupit, ale to už jsem nemohl ovlivnit. A ten lék, protože lék proti koronaviru neexistuje, je to lék, který působí proti příznakům koronaviru a byl už použit na stovky pacientů v čínské provincii Wuhan, ta je ta, která, odkud to vlastně vzešlo a má 91% účinnost tento lék a zatímco standardní průběh se zaznamenává zlepšení až po 11 dnech, tak u tohoto Aviganu, tohoto japonského léku je zlepšení po 4 dnech už a působí na 91% pacientů s lehčími a středními příznaky. Jako nepůsobí už v případě, že máte těžké příznaky a už to máte rozlezlé třeba v plicích. Jo? Takže já jsem prostě přiložil ruku k dílu a jsem rád, že to trošku tohleto odzbrojilo i média, protože od té doby neslyším žádného média. Sice mlčí o tom, aby SPD a Okamura neměl body, ale musím zase říci, že už se úplně umlčeli hlasy, že SPD jenom kritizuje a nic nedělá. Za prvé mi jenom nekritizuje a nekritizovali jsme. Jestli sledujete média, tak my jsme naopak byli jediný z opozice, který kompletně připraví napsaný zákony, předkládali vládě, aby je urychleně přijímala. Části z toho vzali, ale oni to vždycky osekali tak, že ta podpora je nedostatečná. Takže naopak my jsme byli konstruktivní, ale úplně utichly ty hlasy těch médií, kteří nás nemají rádi, že Okamura nic nedělá, protože oni to všichni ví, že jsem to předjednal, takže jenom o tom mlčí, ale nemůžou si dovolit teďka tu kritiku, takže se tomu trošku usmívám jako tomu pokrytectví a je to prostě opravdu zvláštní, jak jsou zabetonovaný ty sluníčkářský média v celé Českou televizi Primou i Novou prostě, aby ten Okamura SPD ani trošku neměli prostě, aby nic pozitivního nás nezmínili. Prostě je to, ale zase mě těší, že spoustu lidí jsem zjistil, že to ví o tom léku, takže přes internet a podobně a i díky televizi Barrandov, protože Mirek Soukup to tam několikrát zmínil, protože ví, jaká jsou fakta, ví, jak to je ve skutečnosti, takže takhle, no, takže teď je hlavně důležité, aby to pomohlo lidem, jo, aby ti lidi, co se nakazili, aby jim to pomohlo a to mi úplně stačí ke spokojenému pocitu a určitě čas ukáže, to, co pro co udělal a takhle to prostě beru. Já samozřejmě vím, že lék na COVID-19 neexistuje, že ten Avigan, protože to je jediný název, tam to je nevyslovitelný, aspoň pro mě, takže je jenom ze začátku, aby to zmírnilo ten průběh, ale otázka... No, lehké a střední příznaky jsou to. Tak, jo, nejenom ty lehké, ale i střední. Ale i střední, přesně. A teď by mě zajímalo, máš už nějaké informace, kdy ten lék za pár dní, to je široký pojem, za pár dní může být pro někoho 14 dnů, pro někoho to může být 2 dny,
Kdy asi se ten lék dostane k našim pacientům? Protože jich umírá stále víc a je víc a víc pozitivně testovaných právě v těch začátcích, kde by ten lék byl velmi potřebný nasadit. Tak tu informaci očekávám, že budu mít zítra. A v tuto chvíli zatím nemám, protože to poslední informace, co jsem měl, bylo za několik dní a měl bych tu informaci mít zítra. Dobře. Takže... Tak teď bych navázal, když jsme tedy u koronaviru. Vláda prodloužila ten stav nouze do konce dubna a už se tady objevily takové návrhy na postupné rozvolňování. Ale na druhou stranu, teď vo Velikonocích bylo krásné počasí a viděli jsme, že spoustu lidí, bylo tam policií nebo strážníkama městskýma registrováno 600 přestupků proti těm zásadám, které vláda vyhlásila. Jak se SPD dívá na činnost vlády, co se týče těch karantén a těch opatření a jak podle vás by měly a v jaké ostrosti, abych tak řekl, ta opatření trvat? Dokdy asi tak? Tak, já bych to rozdělil na 4 okruhy odpovědí, jo? A nebude to dlouhé, neděste se. Za prvé, opatření. Tak já jsem rozhodně pro to, aby ta opatření byla co nejpřísnější, protože například, a nevymyslel si to Okamura, například z Číny, z Jižní Koreje, ale i z Japonska, kde sice ty případy teďka přibývají, ale přepočtěte si to prosím na to, že Japonsko má 130 milionů obyvatel a najednou to uvidíte úplně v jiném světle, že v podstatě je to tam v tuto chvíli pod kontrolou a prostě občas v jednu chvíli to přibývá, v jednu bývá, prostě je to vir, že jo, který se šíří velice rychle, zrovna tento vir. Takže ale pojďme k té Číně a Jižní Koreji, který, myslím, ta Jižní Korea je typicky zemí, která se výborně s tím vypořádala, tak se ukazuje, že ta nejpřísnější opatření, že jsou zcela na místě. Protože kdyby tomu tak nebylo, tak v podstatě si vemte, že máme jenom dvě varianty logicky. Za prvé, budeme k tomu přistupovat polovičatě a bude se to táhnout, to znamená třeba mnoho měsíců nebo možná i déle, tady prostě nebudou moci lidi chodit do práce, do školy, bude obrovský propad příjmů a opravdu se z toho budeme vylízávat velice těžko. Samozřejmě i třeba nemocní pacienti, co mají třeba onkologické nemoci, cukrovku, co potřebuje operace, tak to je dneska všechno odkládáno v podstatě do značné míry až na ty nejakutnější případy, protože všichni se soustředí na koronavir, což mimochodem potvrdil dneska pan prezident lékařské komory Milan Kubek, že tomu tak je dneska. Takže ono to neprospívá, protože v rámci boje proti koronaviru se skutečně odkládají indikace a prostě vyšetření u jiných mnoha nemocí, které ovšem samozřejmě normální člověk má různé nemoci, takže naopak se tady zvýší nemocnost, se očekává u jiných nemocí, což je tady mnoho lidí neuvědomuje, my se uvědomujeme a taky na to poukazuju a upozorňuji na to ministra zdravotnictví, ale ten je takový netečnej, prostě to opravdu, no upřímně, tady, aby se tam představil trošku více akčního člověka, no, tak uvidíme, nechci jako šít do vlády jednostranně, ale prostě to taky je potřeba se k tomu postavit, k tomuto problému, jo, že prostě tady spoustu jiných akutních nemocí a jako kdyby dneska nevystoupili. Tak, ale zpátky k tomu, k té otázce. Takže buď půjdeme cestou nepřísnou a bude se dotáhnout, nebo budeme cestou přísnou a ukazuje se na příkladu těch zemí, některých typu Jižní Korea a Čína, že se s tím můžeme vypořádat relativně rychle a pak my se můžeme o to rychleji vrátit do normálního životu. Proto já jsem pro tu přísnou formu, co nejpřísnější, protože se ukázalo, že pak se můžeme rychleji vrátit do normálního životu a znova lidi můžou chodit do práce, vydělávat peníze, prostě můžou normálně si něco nakoupit, děti můžou do školy, byť třeba na tu zemskou dovolenou budou moci na dovolenou, já nevím, prostě všechno možné, nechci teďka to tady vyjmenovat, to si ukážeme jasně. Druhá otázka je, ale to, co jsi se zeptal, že u části lidí je určitá frustrace a já jsem o tom mluvil v úterý ve sněmovně a hned na to reagoval, protože to byl přímý přenos na České televize, takže pan ministr Hamáček musel vstát a musel mi na to odpovědět přímým přenosu, protože to na něj hodilo špatné světlo, které ovšem neodstranilo to špatné světlo, protože aktuálně do Mostu a Litvínova, tam zrovna mezi Mostem a Litvínovem je firma Unipetrol a tam v rámci odstávky teďka přijíždí, už najíždí 600 zahraničních dělníků. Slyšíte dobře? Ne 6 nebo 60. 600. Konkrétně 595. A
tito lidé přijíždí bez toho, aby dodržovali 14-denní karanténu. A lidé na Mostecku a na Litvínovsku mě bombardují a oslovují mě, že se bojí, a protože sice je jakoby krajská hygienická stanice dala povolení, Unipetrol je kontroluje v podstatě během té pracovní doby, ale pak oni bydlí v různých ubytovacích zařízení večer a policie je sice má hlídat, ale těch lidí je tolik, že samozřejmě tam by musel být na každýho jeden ten policajt, kde by vzali 600 policistů, že to možná, to tam ani není v těch městech možná ani k dispozici, no určitě není k dispozici ani v těch dvou městech dohromady, a to ještě by museli na tři směny, že tak to prostě, takže ty lidi jsou velmi znejistělí a vlastně mi píšou ve velké množství. Takže na jednu stranu čeští občané musí dodržovat velice přísné podmínky, na druhou stranu vláda sem přiveze 600 zahraničních dělníků. Já jsem to okamžitě řešil, řešil jsem to přímém přenosu. A včera jsem dostal dopis od vedení Unipetrolu, od místopředsedy představenstva, a s tím, že mi to tam vysvětloval, to vysvětlení nebylo úplně uspokojivý, ale já jsem mu zavolal na mobil, protože velice to byl dopis slušný. Uvedl mobil, že můžu kdykoliv zavolat, aby jsme si to ještě vyjasnili. Zavolal jsem mu, propojil jsem ho opět, jako jsem to udělal s tím japonským lékem, tak jsem to propojil ze zástupci těch občanů s jednou zastupitelkou z Mostu, která je aktivní, která mi dodává ty informace, a tak jsem je propojil, aby si zavolali, aby si vyjasnili ty věci. Nevím, jestli si ty otazníky vyřešili, řešil jsem to včera do večera, ale prostě tímhle tím způsobem, takže říkám, ta vláda říká A, ale zase u někoho platí nějaká jiná pravidla. Takže to samozřejmě vzbuzuje určité otazníky. Co se týče těch opatření, tak já jako za sebe říkám, že tam, kde to v těch lidských oblastech, kde to rozvolňovat lze, tak jsem určitě proto, aby pak, když to doporučují odborníci skutečně, tak bych to rozvolňoval, protože proč by nemohli jít prostě, třeba v Británii nebo v Německu navrhujou, aby ti lidi, co prostě jako nehrozí ten zásah, nebo jsou ty nejméně ohrožené skupiny, to jsou prostě normální lidi, kteří jsou v produktivním věku a ani nejsou po operacích, ani nemají třeba diabetes, ani nemají onkologické onemocnění, tak aby měli takzvané zdravotní průkazy a normálně mohli chodit do práce a prostě pokračovat, protože to je úplně devastující, když nemůžou chodit do práce, protože potřebujete jíst, potřebujete platit elektřinu, potřebujete prostě živobytí. Takže já jsem proto, aby za dozoru odborníků, aby na základě doporučení odborníků, aby se ty oblasti, kde to uvolňovat lze, aby se uvolňovaly. Proto taky SPD, ale samozřejmě musí to být za podmínky, že to bude ohrožen život a zdraví. A jsem rád, že i vláda postupně k tomu přichází, protože já jsem opakovaně mluvil s vládními představiteli a oni původně ještě před měsícem pořád jenom plošně na měsíc, plošně všechno zakazovat. Já jsem si jim snažil vysvětlit, že to prostě není ta ideální cesta, že v tom úvodu jsem to chápal, ale oni tohle to prosazovali ještě i před týdnem, jako plošně a na měsíc a takhle. Já jsem říkal, počkejte, ale ten stav by se měl každý den prostě aktualizovat. To není, že vy řeknete na měsíc a pak nic. Když ty lidi mají svoje životy, musí chodit do práce, potřebují platit věci a tohleto. Prostě vy si jako stát musíte dát práci s tímto aktualizovat každý den a případně uvolňovat nebo zpřísňovat. Takže jsem rád, že na tu retoriku se trošku přistoupilo a že prostě ta vláda, nakonec i premiér Babiš navrhl prodloužení toho nouzového stavu pouze do 30. dubna, přestože původně navrhovali o měsíc, což bylo do poloviny, až do poloviny května. Přitom oni původně říkali, že to je nezbytné, pak se ukázalo, že to nezbytné není, proto dali na ty naše návrhy a zkrátili to s tím, že to budeme aktualizovat. Takže teďka příští v úterý začíná schůze sněmovny, pan ministr Hamáček zase, aby byl vidět, tak prostě zbytečně dneska říká zase prodloužení o, já nevím, o měsíc nebo kolik to řekl, přestože nejsou analýzy odborníků bez dispozici a s tím bude začínáš příští týden v úterý a času je dost to aktualizovat, případně protáhnout, tak prostě to jsou prostě PR-ový hrátky, které jenom znejšťují lidi, je to k ničemu úplně, protože pan Hamáček, nezlobte se na mě, ale v životě nepracoval, normální zaměstnání, živý od celého politika. Ale prostě to nelze takhle plácat od boku prostě. Jo? Je potřeba opravdu si k tomu přistupovat a jsem rád, že vláda konečně vyslyšela i to naše volání, aby konečně představili nějaký harmonogram. Konečně včera po prostě dlouhém volání, minimálně 14 dní, po té, co už ta situace nějakým způsobem začala být do určité míry pod kontrolou, tak prostě konečně si včera byl představen harmonogram a
aspoň co, jak se bude otvírat, jak to bude s těma školama a tak dále. Samozřejmě dneska vznikly zase otázky typu naše poslankyně Tereza Hyťhová na to dala hned interpelaci na ministra školství Plagu, jak to bude vlastně v těch školách se zajištěním hygienických pomůcek, zdravotních pomůcek a tak dále. Prostě tady není spousta vyjasněných věcí, proč nejsou otevřeny družiny, když můžou být otevřeny určité školy. Tak co mají ty rodiče, kteří chodí do práce, kam mají teda, kdo se bude postarat o děti? Prostě je to zase nedotažený, je to nekoncepční. Musíme se s opozice prostě, samozřejmě tu naší práci odvádíme, okamžitě máme k tomu stanoviska i členů SPD, kteří jsou třeba řediteli škol a podobně, tak okamžitě nám to jako dodají ty stanoviska, abychom se doptali, ale to prostě má být předjednáno. No a poslední věc, co jsem chtěl říct, to je ta čtvrtá. Víte, ono se bohužel ukázalo, že na ty návrhy odborníků, které má vláda, nevždy až můžeme dát. A tady si musím malilinko, teda musím to teda říct, protože to, co řekl pan profesor Prymula minulý týden, že by chtěl plošně promořit koronavirem prostě občany České republiky, to myslím vyděsilo úplně každého, protože každý má babičku, dědečka, má někoho v širší rodině, i třeba, kdo je třeba onkologicky nemocný, nebo je po operaci, nebo čeká na operaci, nebo má prostě cukrovku. To jsou všechno lidi, kteří se dostávají do neuvěřitelných rizikových skupin, do těch nejvyšších rizikových skupin, že mají oslabenou imunitu. A v podstatě to plošné promoření by znamenalo, že vláda posílá 10 tisíce českých občanů na smrt v podstatě na jistou smrt. Takže tady jsme se okamžitě ohradili úplně snad všichni, kdo má hlavu a patu. My jsme samozřejmě se SPD jako opravdu byli na poplach, takže asi po dvou hodinách, co to pan Prymula jako šéf krizového štábu řekl, tak Andrej Babiš si uvědomil, že to je rána vlastně jako do týlu přímo jeho voličům, kteří jsou v podstatě z většiny, bych to i typoval, řad prostě seniorů. A prostě to prostě není možné, takže i premiér se vylekal tímto návrhem, vlastně vládním návrhem, protože ten krizový štáb jmenovala vláda, že jo, a řídí ho vláda. Takže v podstatě vzal hnedka zpátečku, ale to, co je na tom děsivé, je, že oni si s tou myšlenkou na to promoření plošní pohrávají dodnes, jenom mimochodem, jo. Takže opět my budeme jako apelovat na to, jak tomu rozhodně nepřistupujou, protože jedna věc je promořovat něčím, co prostě má nějaký standardní průběh nebo nějaký průběh, který je, řekl bych, nekončí smrtí, ale opravdu takhle posílat lidi na smrt, to opravdu to byl neuvěřitelný návrh a opravdu já vám můžu garantovat, že SPD bude dělat všechno pro to, abychom pohlídali, aby k takovýmto prostě vládním návrhům už prostě nedocházelo. Nebylo tam specifikováno náhodou, jací ty dělníci přijedou do toho Unipetrolu, jestli se nemýlím, tak Unipetrol patří polské firmě Orlan. A odkud ty dělníci přijedou? Nepředpokládám, že by přijeli z Polska. Nevíš náhodou, jestli to mají být opravdu ty Moldavané nebo tady ti, kteří pobírají ty velmi nízké mzdy? No, samozřejmě ty informace jsou úplně přesné. Většina těch lidí jsou Poláci, Slováci, které sice nepatří mezi ohrožené skupiny, ale já vám hnedka v zápětí vysvětlím, že to vůbec nemá na to vliv, na to, co jsem tady říkal. A další lidi jsou právě v západní Evropě, jsou tam tuším Němci, Rakušani, Francouzi a ještě tuším jedna národnost tam je. A to jsou naopak ty země, které jsou vysoce rizikové. Dneska považuji, jsou na tom seznamu rizikových skupin, kde se to šíří opravdu, kde to nebezpečí je. Ale tady je totiž ta věc, protože přestože většina jsou Poláci, Slováci, ale těch lidí je 595, jo, to znamená, je to to, tak stále je tady problém v tom, že oni nemusí dodržovat ty karanténní opatření, která jsou přísně aplikována na ty český občany. A tady se jedná o ten volný čas především. Já jsem právě včera mluvil opět s tou zastupitelkou z toho města Most, která zastupuje tam ty občany, ty znejistělí, a problém je, právě ty její volnočasové aktivity. Protože jsou v práci, tak je to pod kontrolou, protože jsou na tom pracovišti, takže přesně ví i ten Unipetrol, kde jsou, kde se pohybují, ale v tom volném čase to už jenom nedokáže ovlídat. A protože oni nemusí splňovat tu 14-denní karanténu, když přijedou do České republiky, to znamená, mají jiné podmínky, než mají české občany, tak samozřejmě je tam ta nejistota. A ten koronavir, jak víme, tak je i v Polsku, i sam na Slovensku. Takže o to tady jde. To je ten problém. Takže oni v podstatě, jakmile přijdou z té práce, tak si můžou jít kam chtějí mezi lidi, ale v podstatě, když oni přece musí dodržovat naše... Oni jakoby nemůžou. Já mám ze včerejška
právě mám i ten Unipetrol, mi právě denní Unipetrol mi poslal i to stanovisko toho, té krajské hygienické stanice, kde jim přesně vyjmenovává, co mají dodržovat. Nicméně přeci oni personálně není schopen nikdo zajistit, aby oni nešli ven. V tom je ten problém, protože jich hrozně moc. Je 95. Jo, takže na papíře to sice je, ale nikdo to není schopen a právě z Mostu už mi včera říkali, že ta první ty desítky, co už teďka najíždějí a už jsou tam první desítky, samozřejmě, že to nedodržují a chodí ven normálně. Jo, takže, protože jich tolik, už teď to nedodržují a už teď to ta policie dokáže ohlídat. A to jich tam přijelo zatím několik desítky a teďka postupně v následujících dnech postupně přijíždí další a celkem jejich bez pěti 600. Takže si to představte, 600 lidí, když vám někam přijde, to je obrovské množství, představte si to. Jo, takže to nikdo nedokáže ohlídat, takže to je ten problém a samozřejmě obrovským problémem je, že vláda jim to povolila, ten příjezd, protože to je na speciální výjimku, ale podle mých informací ta takzvaná odstávka, ten servis té takzvané odstávky, tam ten termín je až do podzimu. Jo, takže to vůbec nemuselo být realizováno teďka na jaře. Mohlo to být do podzimu, jo, kdy už situace byla, už je předpoklad, že bude sklidněná. Ale takhle, já chápu Unipetrol v tom smyslu, že jako soukromá firma samozřejmě využívá všech možností, co jí dává stát k tomu, aby podnikala, aby prostě fungovala. Takže upřímně to stát ani nemůžeme vytýkat Unipetrolu, protože ten se prostě chová tržně. Ale skutečně komu to musíme vytýkat, je samozřejmě, protože od jako Unipetrolu těžko můžeme chtít nějaké samaritánství, prostě ani ho nemůžeme vyžadovat. Jo? Ale vytýkám to vládě. Vytýkám to vládě, že uvádí do nebezpečí občany Mostu a Litvínova, a že žádá a že v podstatě 600 cizinců nemusí dodržovat ty podmínky, které jsou vyžadovány na českých občanech. A to, v tom mají prostě ty lidi pravdu, ti občani. Jo? A proto za ně bojuju a proto jsem taky otevřel to téma, proto na tom pracuju. Samozřejmě jsem bohužel v opozici, takže ty možnosti mám omezený. Škoda, že nejsem ve vládě, to bych to vyřešil okamžitě, ale takhle aspoň napojenává. Upozorněme na to, aspoň jsme to trošku rozhýbali. Poslední dotaz, pravděpodobně kvůli času. Mě docela přerazila jedna věc. Vím o tom, už jsme se tady o tom bavili, že SPD se zásadně staví, a ty si to dneska už zmiňoval, vzhledem k té ekonomice státu, proti politickým neziskovkám. Ne proti těm druhým, protože ty třeba mezi ty velice potřebné neziskovky patří třeba dobrovolní hasiči, ty jsou taky neziskovka, ale politickým. A vaše návrhy tam leží ve sněmovně už strašně dlouho, ani ne na to, aby se zrušili, ale aby se aspoň ukázaly toky peněz, to znamená, odkud jsou placeny. Protože to by hodně vypovídalo. Nešlo to. Nikdo o tom v mainstreamu nehovořil. Václav Klaus mladší teď přišel s tím, že by měly se zakázat politické neziskovky, to znamená, že v podstatě ukrad váš dlouholetou snahu a myšlenku a jsou toho plný noviny. Já se ptám jednu tebe jako člověka politicky znalého a zkušeného. Dělá to pan Klaus proto, že si přečetl, jak mu padají preference a chytá se tedy jako tonoucí stébla z témat, které jsou mu bytostně cizí? Já jsem totiž se dozvěděl, že Václav Klaus má ohromné ambice, vždycky je měl. A chtěl by být, on soupeří s otcem celá léta. On by chtěl být ve vládě, jenomže preference vypadají tak, že se nedostane ani do sněmovny. A tak, aby si uloupl určitou část vlastenecky zaměřených, řekl bych, lidí, voličů, tak přišel s tímhletím nápadem za prvé zrušit politické neziskovky a za druhé odstoupit od Lisabonské smlouvy. Zatímco s prvním návrhem souhlasím, já bych taky zrušil politické neziskovky zákonem nějakým způsobem, nevím jak, tak ta druhá věc je naprostý nesmysl. Protože to přeci nejde, abychom zůstali v Evropské unii a vypověděli její ústavu, protože Lisabonská smlouva není nic jiného než ústava. A já vím ještě delší věci. Protože mu padaly preference, a slyšel jsem to, tak oni vymýšleli,
jak na lidi, jakým fíglem je získat. No a protože on nemůže říct, aby si nezavřel vrátka eventuálně do příští vlády s Andrejem Babišem, že je proti Evropské unii a že bude požadovat vystoupení, protože on to nepožaduje, tak vymysleli fígl, že řeknou, že jsou pro odstoupení Lisabonské smlouvy a tím ty lidi oblbnou. A Tomio, on je tím oblbnul. Lidi si myslí, že Václav Klaus mladší chce mocí mermo vystoupit z Evropské unie a netuší, jakou boudu s tímhle tím nesmyslným požadavkem Václav Klaus na ně připravil. Tak tohle jsem slyšel já, nevím, já jsem člověk zvenčí, takže nevím, co na to říkáš? Tak já bych zaprvé tedy zareagoval na ty ziskovky. No tak to je přeci trošku jinak, děkuju za tu otázku. My říkáme zrušit jakékoliv veřejné financování tzv. Politických neziskovek, to celou dobu říká přeci Okamura. Celou dobu to prosazujeme my. To, že on, protože já bych teda o Václavu Klausovi mladšího trikoloře tady upřímně všem vůbec nemluvil, kdyby si se nezeptal, protože podle mých informací mají preference kolem 1% ty skutečné preference, takže já mým politickým konkurentem je hnutí ANO a prostě další parlamentní strany, které tam jsou, ČSSD a tak dále, protože tam já potřebuji soustředit svůj čas, abychom vysvětlili voličům rozdíly programu. Ale když už se teda zeptal, tak já bych o tom jinak nemluvil vůbec, tak to je přeci náš návrh a já myslím, že to všichni ví. Druhá věc je, že Václav Klaus mladší, protože je to trošku takový už jako řekl, nedopracovaný ty návrhy, tak vůbec nespecifikoval, jakým způsobem se pozná politická neziskovka v rámci svých návrhů. Takže je to jenom plácnutí do vody. Jo? Takže samozřejmě tam leží návrh SPD, ten už tam leží rok asi, rok tam leží a ten čeká samozřejmě v pořadí, protože jsme opoziční strana, tak na to ani do konce voleb nedojde. Takže musíme být ve vládě. Takže náš návrh zákona už tam leží, co se týče ztransparentnění financování neziskových organizací, tak, abychom z toho právě vyčlenili ty politické neziskovky. A druhá věc je ta Lisabonská smlouva. No, tak to si říkal, že jsi to slyšel. Je teda pravda, že já jsem to slyšel taky. A slyšel jsem to z celkem zaručených zdrojů. Že on, protože chce být za každou cenu ve vládě, tak slíbil prý Andrej Babišovi, protože pomníka Andreje Babiše prý byla, že nesmí chtít vystoupení z Evropské unie. Proto, jestli jste si všimli, po té, co založil Trikoloru, tak najednou přestal říkat, že chce vystoupit z Evropské unie. Takže to má logiku, je to prostě tak. Na druhou stranu prostě SPD, aspoň si ukázalo, že SPD je jedinou stranou, která má odvahu říct a má programu referendum o vystoupení z EU a Czechzit. Takže to tak prostě je. A samozřejmě tyhle ty domněnky, jak víte, tak potvrdil v lednu i ex-prezident Václav Klaus, který je garantem zahraniční politiky Trikolory, což uvedl na tiskové konferenci sám Václav Klaus mladší, že jeho otec je garantem zahraniční politiky Trikolory. A ten přeci v lednu řekl, v tom týdnu, co proběhl Brexit, co odešla Velká Británie z Evropské unie, že vystoupit z Evropské unie je dětinské. A uvedl to v reakci na to, že my chceme vystoupit z Evropské unie. Takže já to beru, je to v pořádku, tak jako je to v pořádku, že je to prostě nějaký program prostě Trikolory. My máme program jiný jako SPD, Trikolora říká, že vystoupení se EU je dětinské, že nechtějí vystupovat z Evropské unie. My říkáme, že chceme referendum a já osobně bych v referendum hlasoval pro vystoupení z Evropské unie. Tak prostě jenom se potvrzuje, já bych se nad tím nějak jako nepohoršoval, protože jenom se potvrzuje to, že je to v podstatě ODS, ta Trikolora, že prostě oni nechtějí vystupovat z Evropské unie, že chtějí zůstat v Evropské unii. No a aspoň se ukázalo, že prostě ten program je rozdílný. Jo, sami víte, že Václav Klaus mladší přímo médií řekl, že je dokonce i proti přímé volbě prezidenta. Ano. Což, protože on je ODSák, tak prostě on je proti přímé demokracii, proto ani referendum nechce, o tom jsme mluvili, tak to je notorická známá věc, že Klaus Václav mladší nechce referendum, ani starší, ani mladší, ani nechtějí přímou volbu prezidenta,
protože prostě podle jejich názoru plebs přeci nemůže přímo nikoho volit, má to nechat na těch elitách, které si lidi zvolí do parlamentu. Takže to jsou prostě rozdílné názory mezi Trikolorou a SPD a je na každém voliči, jak si to vyhodnotí. My prostě říkáme ano referendum, my říkáme ano referendum vystoupení z EU, my říkáme vystupme z EU, protože to nemá budoucnost. My se k tomu stavíme úplně prostě jasně k tento tématům, takže jako ona je otázka prostě, jestli já mu ani nebudu nadávat za to, že prostě nechce vystoupit z EU, já se nad ním nebudu ani pohrošovat ani nad Trikolorou, protože já jsem demokrat, takže každá strana má právo mít program prostě politický, jaký chce, s tím programem prostě oslovuje voliče a ten jeho návrh, že chce z minulého týdne, jak tady hnedka jako nějací fanoušci Trikolory, tak okamžitě začali pomlouvat SPD, že já s Radimem Fialou jsme se zdrželi u hlasování, aby Česká republika, aby se zařadil bod vypovězení Lisabonské smlouvy. No, já jsem se zdržel ale z jasného důvodu, protože to nesmysl. Protože SPD navrhuje vystoupení z Evropské unie, tak nechápu, proč bych hlasoval pro to, aby jsme zůstali v Evropské unii a vypověděli Lisabonskou smlouvu. Protože Lisabonskou smlouvu nelze vypovědět bez toho, aby jsme vystoupili z Evropské unie. A jenom proto, protože Václav Klaus mladší, kvůli tomu, že je domluvený s Andrejem Babišem a chce být ve vládě a nemůže říct vystoupit z Evropské unie, já jsem taky slyšel tohleto, že to takhle je ta domněnka, takže já z toho vycházím, nebo že jsou tyhle ty informace, že takhle tam je, tak já přeci nebudu jako ovce jako hlasovat pro nesmyslný návrh. Jenom proto, že on prostě není schopný říct vystoupit z Evropské unie, protože nemůže, protože by pak už ho Andrej Babiš nevzal do vlády. Takže my to bereme jinak, takže my jako jsme se zdrželi s Radimem Fialou, 9 poslanců SPD, kteří tam byli, protože tam to bylo domluveno tak minulý týden, že bude pouze polovina poslanců ve sněmovně ze zdravotních důvodů, takže aby nás tady někdo neříkal, jak to, že nás 20 a je nás tam 9, to bylo stanoveno pro celou sněmovnu, že má být tam půlka z každého poslaneckého klubu, tak 9 hlasoval našich pro, protože my jsme jim to řekli, prostě hlasujte pro, protože my jsme pro každý euroskeptický návrh a my jako vedení SPD s Radimem Fialou 2 jsme se zdrželi a tím jsme dali jasně najevo, že tuhletu šarádu, tuhletu komedii, kterou tady předvádí Trikolora, že není schopná výměnou za fleky ve vládě, potenciálně si se vůbec dostanou do sněmovny, prostě zradit i to, že se má vystoupit z Evropské unie a zradit vlastně nacionální zájmy, tak jsme se prostě zdrželi. Já se tím prostě stojím, jo, protože a jsem rád, že jsem o tom načí, že jsem v životě neviděl, který spolupracuje s Trikolorou, hnedka nás pošpinil někde na internetu a pak mi lidi posílali, jak to, že jste to prý nepodpořili. Tak vám říkám, že takovouhle šarádu já jsem nepodpořil záměrně, protože zrušit vystoupit z Lisabonské smlouvy nelze, pakliže nevystoupíme z EU. Jo, a protože vím, že to říká jenom z toho důvodu, protože nemůže říct vystoupit z EU, tak si, a protože nemají preference, tak prostě si vymysleli, že půjdou aspoň někam, aby oblbili nějaké neinformované občany, že si řeknou, že vystoupit z Lisabonské smlouvy je něco jako vystoupit z EU. Tak vážení posluchači, není to z EU, protože je úplně nesmysl a je to dokonce nerealizovatelný smysl. Je to úplně nerealizovaná, nereálná verze, že Česká republika zruší Lisabonskou smlouvu a má prý zůstat dál v EU. To nelze. Tento model nelze vůbec uskutečnit. To vůbec neexistuje. Jo, my můžeme se toho zbavit, jenom když vystoupíme z EU. Takže já bych chtěl všechny poprosit, aby mě nenutili naskakovat na tyhle ty nesmysly, který tady někdo zoufale předkládá. Takže se na mě prosím, nezlobte, ale tohle to nebudu tady opravdu podporovat. Václav Mladší říká, že to prý bude navrhovat každou schůzi. No tak my hlavně v úterý teďka, jak bude schůze, my navrhneme už po 14. ve sněmovně, že navrhneme sněmovně referendum o vystoupení z EU. Vystoupení. My nechodíme ve SPD kolem horké kaše, takže já s tomu můžu jenom usmívat. My už jsme 13krát navrhli v poslanecké sněmovně referendum o vystoupení z EU. Hlasovalo proto pouze SPD, vám zhodem. Pouze SPD proto hlasovalo. Takže já tuhle tu komedii prostě hrát nebudu, my máme v SPD jasný program, nechodíme kolem horké kaše, jako nehrajeme nějakou prostě komedii na voliče, prostě varianty jsou jenom dvě, zůstat v EU nebo vystoupit z EU, nic není mezi tím a kdo tady říká, že EU je reformovatelná a hraje tady prostě výměnou za to, že bude prostě chvilku ve vládě, tak to tady hraje, prosím vás, to tady opravdu, já jsem v politice ne sice dlouho, ale nejsem tak hloupý na to, abych věděl, jaké jsou pravidla v Evropské unii, jak jsou ty smlouvy a nenuďte mě, prosím,
Jenom bych chtěl vzkázat, což určitě nebyli posluchači Svobodného rádia, ale nenuťte mě prosím ti, kteří mi tady psali na Facebook a proč jste nepodpořili návrh Václava Klause v vypovězení Lisabonské smlouvy. Prosím, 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 prosím. Jako opravdu vycházejme z reálných návrhů a nenaskakujme na nějakou komedii někoho, kdo chce být ministrem školství nebo čím a snaží se tady obalamutit. Otázka by měla být přesně naopak přeci. Proč Trikolora navrhuje vystoupení z EU? Proč? To je přeci ta správná otázka. Proč na rovinu neřeknou Czechzit? Proč ne? Proč neřeknou, proč navrhujete referendum vystoupení z EU? No ale tak oni to řekli, to se jich ani nemusíte ptát. Přeci vás jako mladší a Trikolora řekla, že jsou proti referendu. Jo? A garant jejich zahraniční politiky Václavovou starší řekl, že vystoupení z EU je dětinské. Takže se ani ptát nemusíte, oni už to řekli. Ale divím se, proč mi to někdo píše, proč mi někdo vytýká, že jsem se zdržel, protože já opravdu nejsem populista a tyhle ty komediální návrhy naskakovat někomu to ne. No až tam ne příště, tak já to klidně zvihnu pro mě. Jako je to tak jako dobře, tak aby byli spokojeni ti, kteří si myslí, že to tak je, ale to není náš návrh. My navrhneme v úterý už po 14. vystoupení, referendum o vystoupení z EU. A já říkám, že to je jediná varianta pro zachování svobody, suverenity i potravinové soběstačnosti z České republiky, potravinové bezpečnosti. Kdo sleduje můj Facebook, ví, že jsem dal přes 14 dny interpelaci na ministra zemědělství Tomana, má na to 30 dnů. Mě zajímá, jakým způsobem je zajištěna potravinová bezpečnost a soběstačnost České republiky. Když nejsme soběstační v ničem, v ničem. V žádné potravinové komoditě, když to řeknu velice jednoduše a rychle. Jo? Všechno musíme dovážet, i brambory předražené, kvalitní, petržel, celer, cibuly, hovězí, vepřové, vajíčka. A teďka, když pokračuje koronavirová krize a vznikne třeba nedostatek potravin třeba v Německu a v západní Evropě, tak ať mi teda vláda řekne, jak je nachystaná. No, protože ministr Tomán s panem premiérem Babišem jsou největší příjemci zemědělských dotací v České republice. Takže jsem zvědavý na odpověď ministra zemědělství Tomana, který nemůže jít proti Evropské unii, protože by opět mu zkrachovala firma, zřejmě podle mého názoru, protože bez dotací se prostě neobejde. Jo, takže všude je zasazená místo brambor a plodin, takže je tady teda zasazená řepka, že jo? A dokonce na 10% osevné plochy v České republice je zasazená řepka, je to neuvěřitelné obrovské množství osevné plochy. Dále jsou tady prostě postaveny solární elektrárny, také na základě toho, že nám Evropská unie a odsouhlasili to tady poslanci těch stran, co jsem tady už jmenoval v úvodu pořadu, tak mě zajímá, a teďka i dovozci potravin, to je zajímavé, že mi dali za pravdu, týden potom, co jsem podal tu interpelaci, tak dovozci potravin řekli, asociace nějaká dovozců zeleniny a ovoce řekla, že hrozí na podzim nedostatek ovoce zeleniny v České republice a že se bude zdražovat. Proto jste si taky všimli v obchodech, že se okamžitě zdražilo, protože musí ještě dovážet. A já se ptám, jaký na to má vláda recept, když jsou tedy pro Evropskou unii a ještě parazitují na těch dotacích. No, tak to si počkejme na odpověď a rád vám to potom tady řeknu. Samozřejmě dosleduji Facebook, tu odpověď tam potom najdete, až mi ji pošle pan ministr zemědělství Toman. Podle všeho to bude zajisté neurčitá všeobecná odpověď, protože nemůže přiznat, že prostě bližší košil než kabát, takže radši prostě miliardové a stamilionové dotace, než prostě životy českých občanů s panem premiérem společně. Takhle je ten stav, proto já říkám, my usilujeme o to být ve vládě. Chceme být ve vládě, protože chceme to uvízt do normálního stavu, aby jsme byli normální soběstačnou suverénní zemí, kde prostě na prvním místě je slušný pracující člověk a ne pořád nějaké experimenty s lidmi. Tak a teď si dáme 4 hodinky přestávku a po 4 hodince dáme té přestávky, tam pustíme muziku nějakou a potom dáme prostor našim posluchačům. Ano? Ano, děkuji a těším se. Zůstaň připojen, nevypojuj se od Skypeu. Tak vážení přátelé, my si teď dáme tu přestávku 4 hodinky. Za oknem nutí mnohé vyjít ven. V době Vánoc zem plná ateistů houfně zlíží ke Kristu.
době Vánoc. Budem k sobě o krok blíž, ustanou hádky, uvidíš. V době Vánoc. A možná přestanem si lhát, v duších zavládne nám řád. V době Vánoc. S betlémskou hvězdou nad hlavou, se sněho bílou představou, budu hledat v každém něco víc. Trochu slušnosti v každém z nás probudí vánoční čas. Marná touha, aby těch svátků bylo víc. Přestávce. Já volám Tomia Okamuru, slyšíme se? Ano, slyšíme, dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer. A protože o přestávci mi říkal, že musíš končit tu v 10 hodin, že máš ještě nějaké povinnosti, tak jdeme rovnou na otázky, aby jsme jich vzali co nejvíc. Tak první otázka. Zdravím vás, pane Kapala, pana předsedu Okamuru. Otázka na pana Okamuru. Jakým způsobem bude řešeno schválení kandidátek v současném stavu? Děkuji, David. Přeji hezký den a pevné zdraví. Tak my jsme už v několika krajích ty krajské konference proběhly. Jestli máte teda na mysli kandidátky SPD, to ani nevím teďka na jaké kandidátky se ptáte, ale předpokládám, že SPD. Jsou to kandidátky SPD pro krajské volby. Takže v několika krajích už proběhly před tím nouzovým stavem. Většina krajů, nebo možná půlka krajů nám zůstává ještě teďka, aby se schválili. My čekáme na to, že se ten nouzový stav uvolní a chceme ty konference normálně uspořádat, protože kandidátky se podávají standardně, to bývá cca v srpnu. A to znamená, máme zatím čas a doufám, že v červnu nebo třeba v červenci už ta konference ji budeme moci uspořádat, protože to internetové hlasování, to já nepovažuji úplně za ideální, protože tady ty konference jsou důležitý k tomu, že si i proběhne diskuze k těm kandidátkám, lidé si můžou říct, jaké mají třeba jiné návrhy, jo, může se hlasovat i o návrzích přímo na té konferenci, takže já bych chtěl, aby to proběhlo pokud možno tímto způsobem, aby všichni měli z toho dobrý pocit a aby jsme všichni hnedka zabrali v kampani a aby jsme šli příště v našim krajským volbám, kde samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme měli dobrý úspěch. Tak a další dotaz. Jak vidí enormní snahu plnit svůj volební program, i když bohužel zatím z opozičních hlavic, to není snadné. Musí se odčinit snaha. Ty dotazy. Už jste dostal, pane Okamuro, odpověď od Babiče,
od Babiše, jaký má názor na odstranění sochy maršála Koněva? A druhý dotaz, myslíte si, že se SPD podaří prosadit navržené škrty a jak je reálné prosadit referendum o vystoupení z EU? Děkuju za odpověď, píše paní Hana z Jižních Čech. Tak, děkuju. Takže škrty si myslím, že se nám nepodaří prosadit v tomto volebním období. Dílčí možná ano. Ale ne všechno, co jsem jmenoval. Protože vláda se dostane samozřejmě na podzim do problému, protože ty peníze prostě nebudou. A tu Českou republiku zadlužovat ještě víc, to už bychom se taky nemuseli vyhrabat. Jo? To znamená, že my budeme tlačit na vládu a už jsem prosadili jsme dílčí věci, už dosud docela důležité dílčí věci, protože jsme prostě tlačili, byli jsme trpěliví a hlavně na vládu jenom nepliveme pořád a jsme konstruktivní. Jo? Vždycky na ní plive ten demoblok, že jo? A pak se s nima stejně nikdo nechce bavit a finálně prosadí nic a úplně tam marní čas, že jo? Tak asi to těm voličům nevadí. Takže uvidíme, i třeba i teďka ty nouzové opatření, teď řada těch nouzových opatření vychází z návrhu SPD, to už jsme říkali v úvodu pořadu, byť vláda to vždycky osekala a je to prostě dostatečný finálně. Takže uvidíme, co týče referenda o vystoupení z EU, tak já si myslím, že to není reálné v tomto volebním období, se přiznám, protože to rozložení ve sněmovně je takový a máme už jenom roka půl dovolen, ani ne možná, že ty strany nám to prostě nepovolí. Oni jsou všichni přisátí více či méně na tu Evropskou unii. Proto jedinou variantou je, ty volby jsou opravdu za humny, už je to roka něco, tak abyste prosím přišli co nejvíc k volbám, abyste zburcovali vaše příbuzný, přátelé, zaměstnání kolegy, přišli k volbám a kdo je prostě euroskeptický, tak aby nám to hodili, aby prostě SPD, nám stačí už celkem o malinko už posílit, mi připadá, protože při minulých volbách jsme měli 10,64% a vlastně v podstatě hnutí ano a SPD mělo dohromady 100 hlasů. To znamená, kdybychom měli ještě o 2-3 hlasy víc, tak v podstatě, a kdyby se tam nedostala třeba jedna strana, až dvě, což ty to měli na mále, ta TOP 09, že jo, i ten stan, tak v podstatě mohlo dojít ke konstelaci, velice jsme jí byli blízko už, že by to fakt záleželo na SPD, protože buď by hnutí ano muselo jít s ODSkou, což to by teda Petr Fiala si představ ODSky, to by chtěl vidět teda, když takovým způsobem se proti sobě vymezujou. To by mu asi voliči ODS jako finálně neodpustili vůbec, protože se nechová prostě konstruktivně a jenom plivé. Takže v podstatě tady by to SPD hrálo velice důležitou roli a my bychom si potom mohli v tom případě, kdybychom byli součástí nějaké konstelace, velice dobře prosadit, samozřejmě na základě kompromisu i dost významný body našeho programu. Takže je to důležitý přijít volbám, dneska to vypadá, takhle vypadalo to i po těch eurovolbách, vypadá to, že ČSSD by se nemuselo dostat do sněmovny, protože už před rokem v eurovolbách měli 3,95% a neměli ani jednoho europoslance a byli hluboko pod 5%. No a když vypadne třeba Topka nebo Stan, který pořád balancují, tak tam může být jenom 7 stran, možná jenom 6 a ty mandáty by se přerozdělovaly úplně jinak, takže opravdu na každém hlasu záleží a pojďme udělat všechno pro to, aby to tak bylo. A ta první otázka byla jaká? To mi teďka vypadá, já jsem odpověděl na tu druhou, třetí. Já taky nevím, ale vezmeme teďka telefonát, protože... To se omlouvám. Aby jsme to... Tak teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, Žárka z Polabí. Zdravím vás pana Kapala a zdravím pana Okamuru. Chtěla bych se zeptat na jednu věc ohledně školství. Dneska jsem sledovala briefing s panem ministrem školství a chtěla bych se zeptat, jestli pan Okamura neví, co je za těmi kotrmáci s tou docházkou dětí. Poprvé před nějakou dobou se říkalo, že se bude prostě chodit postupník do školy, to znamená první stupeň, druhý stupeň, pak najednou se přišlo s tím, že ne. Že budou všichni dohromady v rámci nějakého promořování. Teď je tady zase další varianta. Pan ministr školství, když začíná vždycky tu svoji nějakou řeč, tak říká, že to vlastně není to rozhodnutí ministerstva školství, ale zdravotnictví. My jsme se s kolegy bavili a říkali jsme, že se neumíme představit, kdyby jsme po době, kdy jsme vlastně museli dodržovat malé rozestupy, nesměli jsme se pohybovat v větších skupinách, že bychom se na jednu prostě postavit před dav dětí, že by to byla naše sebevražda, možná sebevražda i těch dětí. Tak jsem si chtěla zeptat, jaký je názor pana Okamury na tohleto a jestli nevíce za tím, že se to neustává, takhle ty názory mění. Děkuju moc. Naschledanou. Naschledanou.
Tak děkuji za tu otázku. My samozřejmě po té, co to zveřejnil ministr Plaga, nevím, jestli jsem to pochopil dobře, že se ptáte na základní školu, tak samozřejmě těch otázek je řada. Jo? Za prvé, proč tedy chtějí vlastně, že se otvírá, že může být zahájen provoz na první stupni základních škol, pakliže to umožňují prostě zdravotní a hlediska a je to schválně hygienou, tak proč ne, ale proč se tedy zároveň není možné zahájit provoz družin, aby byl zajištěn dozor žáků v době, kdy rodiče mají být v práci. Druhý dotaz, který my jsme dali, tak dneska jsme ho dali právě písemně, dala ho naše poslankyně Tereza Hyďhová, která má na srdci školství, po panu ministrovi a čekáme na urgentní odpověď, že není vůbec dána jednotná a jednoznačná hygienická metodika, která stanoví podmínky pro dezinfekci a hygienu v provozu škol. Tím samozřejmě myslíme tu dezinfekci ve třídách, mytí ruku a tak dále. A vůbec ministr nevyjasnil, jestli tyto ochranné pomůcky školám zajistí stát, nebo kde je vlastně zajistí. Další otázkou, kterou jsme dneska dali na ministra školství, je, že jestli tedy zajistí školám stát provozní prostředky na ochranné pomůcky, aby nedocházelo ke krácení finančních prostředků zřizovateli škol teoretickými úsporami za duben, za květen, které jsou opravdu v podstatě teoretické ty úspory, protože platí se mzdy dál, že jo, platí se samozřejmě další náklady. A takže tam alibistický přístup bychom opravdu nerady ze strany vlády. A pak jsme dali čtvrtý dotaz, a to je vlastně, je to část taky vašeho dotazu, takže vy mluvíte úplně mi mluvíte z duše. My jsme se ptáme ministra, jakým způsobem má škola postupovat v případě, pokud nemá dostatek kvalifikovaných učitelů, právě například učitelů prvního stupně základní škol, na výuku žáků po jednotlivých skupinách v samostatných třídách. Přesně jak se ptáte, jestli jeden učitel se má tedy před nějaký dav dětí, přitom bylo řečeno, že mají být nějaké rozestupy menší skupiny, ale na to zase nejsou přeci učitelé, že jo, v tom dostatečném počtu. Takže v podstatě já vám dávám za pravdu, že je to v podstatě hodně nedotažený ty vyjádření a opět to vzbuzuje nejistotu, že vláda to prostě nemá pod kontrolou a prostě nedělá to správně úplně, protože když něco řeknou, tak to má být jasně řečeno, včetně prostě metodiky. To je otázka opravdu jednou, dvou dní udělat tu metodiku, teď prostě já pracuji denně prostě s zákonem a se vším, to ministerstvo je plný odborníků prostě a prostě stačí dát prostě politický pokyn ministra, dá se to takhle na tyto otázky odpovědět. Podobný problém byl s tím otvíráním obchodu, kde my jsme říkali, počkejte, jaký je to kritérium otvírání obchodu, teď to připomíná slosovačku úplně. Jak to, že tenhle ten sortiment ano a tenhle ten ne? Teď by to snad mělo být třeba na základě metráže, to by mělo nějakou logiku ohledně množství lidí, takže jsem rád, že třeba tady tu výtku SPD vláda vyslyšela a už vlastně představila to jinak. Takže ty vaše věci, ty vaše dotazy, jak se mě ptáte, tak bohužel já vám na ně neumím dneska odpovědět, protože ministr to prostě nevyjasnil. A my jsme ty otázky položili jsme dnes a je to sice interpelace, takže tam je nějaká lhůta 30 dnů, ale my jsme to speciálně požádali ministra, aby odpověděl urgentně a veřejně na to, prostě nejlépe zítra, pozítří, protože tohle to dneska, tady nemůžeme čekat a neste se to odkladu, takže teď je to na ministrovi na vládě Andreje Babiše, jestli tam ministr zahnutí ano, jestli teda to jako vyslyší a uvědomí si, že je potřeba tyhle otázky okamžitě odpovědět, takže doufám, že ano a že naší výzvu prostě vyslyší, protože my bohužel jsme v opozici, takže já bohužel tyto odpovědi na tyto otázky v tuto chvíli nemám, protože prostě nevím a neví ani naši poslanci, který mají na starosti školství. Proto právě jsme dneska urgentně jsme naledili a když jsme to viděli a i po konzultaci s odborníky, i s našimi odborníky v SPD, kteří jsou řediteli škol, tak ty taky právě nám to potvrdili, tak jsme podali ty dotazy, no, tak si počkáme na odpověď a doufám, že nám ji dá, hlavně, že nám ji dá veřejně, hlavně jsme vyzvali pana ministra, aby to věděli všichni. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Otoman Zlínský, zdravím vás i pana Okamuru. Pane vlastenče Okamuro, je tomu bezmála rok, co jsem se vás zeptal tady na této stanici, na svobodném rádiu, co byste řekl tomu, kdyby vaši poslanci chodili na médium, kde vaše strana, vaše osoba, vůbec celé vaše hnutí, jste prostě uráženi, napadáni a tak dále. Dokonce jsou to pořady, kde
jak si je atmosféra tak přátelská, že vaše tehdejší kandidátka do Evropského parlamentu slibuje panu Jiráskovi, že mu koupí 20 deka vlašáků, když se tam dostane a tak dále, tak dále. Skutečně přátelská atmosféra. Tehdy jste mě označil za lháře. Poslal jsem vám nezvratné argumenty autentické na adresu, kterou jste uvedli jinému posluchači, který si stěžoval, že když to pošle na tu vaši poslaneckou adresu v parlamentu, tak že odpovědi není, tam je to logické, proč to máte hodně, tak jste mu uvedl adresu nějaké paní patrně sekretářky SPD, kde jistě si to přečtete, dostane se vám to k rukou. Dodnes jsem se od vás jako od chlapa, který se prezentuje jako čestný a férový chlap, nedočkal ani omluvy, ani odpovědi. No budíš. Tento týden, konkrétně včera, jsem si pustil ze záznamu pana Kapala jeho pondělní pozad na dopisy diváků. Stala se tam nějaká posluchačka, že prý má vystoupit pan poslanec Foldyna, pan poslanec Kobza a váš nový člen vašeho klubu, pan Foldyna, že mají vystoupit na SVCS opět u toho Jiráska. A co si o tom ví a tak dále, tak dále. Pan Kapal řekl, že o tom, že ta relace má být dneska, tedy ve středu, tedy zítra, říkal, a není to jisté, že o tom neví, a uvedl na pravou míru, že pan Foldyna není poslanec SPD zatím, ale že je členem klubu. No nic, tak jsem vletěl teda, podívám se na ty relace a všechno do programu SVCS a podívám se. A skutečně pan Dietl by to lepší nevymyslel, končil pozad pana Kapala na dopisy diváků a hned na to navazoval pozad na SVCS, kde u pana Jiráska podrž tašky pana VK hostí pana Foldynu a pana Kobzu. Pozad to byl skutečně vynikající, doporučuju k poslechnutí. Pan Kobza obložený kočárkem a odvolávající svého psa, odhárající feny sousedové, mluvící o rodině, nevím o které, asi už to je třetí svojí nebo co. A stejně tak pan Foldyna, který zase si tam stěžoval, jak to bylo za komunisty velmi špatné a že zprávy v televizi byly zavádějící a vždycky to končilo tím, vypni to, tak asi ho tady toto tak přesvědčilo, že v 88. sám požádal o vstup do strany a potom se zase dal na kritiku, jak za posledních 30 let současné školství dostalo tak za uši, asi tím chtěl naznačit, jak došel ke své rychlo vykvašené maturitě a posléze, jak se dal na studia na Prešovské teologické vysoké škole nebo fakultě. Výborné, výborné, fakt doporučuji, skvělý pozad. Takže pan Kapal taky řekl, že toto všechno stalo poté, co vyprýjste, doporučil svým poslancům, aby nechodili na SVCS. Pane Okamuro, na SVCS už nejste jenom urážení a nejhrubším zrnem, ale dokonce je i tím psychopatem VK vyhrožováno posluchačům a opět můžu poslat autentické záběry. Vyhrožováno, že je považte se, abyste volili tuto stranu dobytku. Takže i vy, tam bylo mluveno o plurálu, takže i vy, pane Okamuro, jste označen dobytkem a vůbec paní Šafránková, která tam pravidelně chodí, paní Maříková, pan Kobza a tak dál a tak dál. Takže já samozřejmě chápu, že vy v parlamentu nemáte politickou sílu na to, abyste něco kloudného prosadil. Ten Babiš, prostě na to sílu nemáte. Babiš vám akorát dovolí to, co sám uzávodné. Ale vy, pane Okamuro, vy si neumíte udělat ani pořádek v takových věcech, aby někde vaši poslanci chodili nebo nechodili a vysvětlíte mě to tím, že tehdy před tím rokem, že pokud je to pozvání slušné, tak proč ne? Pane Okamuro, znáte nějaké jiné pozvání, smysluplné, neslušné? Pokud jste chytrej, tak u pozvání se neskouší a nepsonduje, neprověřuje, jaké je to pozvání, ale zdali je slušný ten, kdo mě zve. A v tomto ohledu vy si v té straně neumíte udělat pořádek a Svobodný vysílač CS je kanál, v podstatě žumpa, kde zaznívají nejen urážky na vaši stranu, ale tak řekl pan Kobza, i jsou tam i
věci, které jsou za čárou zákona, jako například antisemitismus. A tak nechápu, jak je možné, že v tomto na to nepotřebujete žádnou parlamentní většinu, proč tímto už dávno vaše strana neudělala pořádek a v dnešní době, kdy jsou takové nástroje, že internetová adresa jakákoliv je na to tato zablokovaná, proč ještě tady k tomuto nedošlo. Takže pane Kapale, děkuji za prostor, budu se těšit zase někdy a pane Okamuro Vlastenče, vám přeju taky pozdravem divadelníků a herců. Jsou dva, tak si dohledejte na internetu, jestli je neznáte, který vám víc vyhovuje. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak děkuji za tu otázku. Já samozřejmě vynechám ty invektivy, protože to si myslím, že bych klesl na tu úroveň, která si myslím, že bychom tady klesnout neměli. Prostě takový ty řečičky typu pokud jste chytrej, neumíte si udělat pořádek a Vlastenče. Já to úplně pominu, protože právě když tady pan posluchač nabádal k tomu, aby byly nějaká slušná pozvání, tak bychom se neměli takto nálepkovat, protože já bych si nikdy tady o tomto pánovi, o panu Zlínském, nebo jak se představil, tak já bych si neopovažoval hodnotit, protože otevřeně neznám, zdali je chytrej, nebo zdali si umí udělat pořádek. Takže to mě trošku mrzí na tom telefonátu, že pán, aniž mě osobně zná, tak tady dělá nějaký hodnotící soudy, aby mě urazil, ale pojďme k tomu obsahu. Ještě mě trošku mrzí, že ten zbytečně dlouhý telefonát bohužel ubral prostor i dalším posluchačům. Stačilo to říct krátce a zeptat se, proč chodíte na svobodný vysílač, anebo takovýhle dotaz a mohlo to být bez těch velice trapných a neadekvátních invektiv. Tak, ale zpátky k tomu dotazu. Já jsem na svobodném vysílači tuším rok nebo dva vůbec nebyl, ani mě tam nezvou, takže to je asi jedna odpověď. Druhá věc je, že já jsem se aktuálně dozvěděl, bylo mi to připomenuto ještě, že tam dochází k nějakým pomluvným kampaním proti SPD. No tak samozřejmě já nevidím jediný důvod, proč bychom tam měli chodit a já to samozřejmě taky zdůrazním, až se uvidíme s poslaneckým klubem, což bude příští týden, protože já nevidím důvod, proč by se mělo chodit na svobodný vysílač, který nás tam prý prokazatelně pomlouvá. Takže já to samozřejmě doporučím všem našim poslancům, aby nestráceli čas to, že někde a nezvyšovali sledovanost to, že někomu nějakému svobodnému vysílači, který nás pomlouvá, to považuji úplně za zbytečné. A zdůrazním to příští týden a já si myslím, že naši poslanci mají kdykoliv dostatečný prostor na svobodném rádiu a já jsem tady zcela spokojen, takže já vystupuji jenom na svobodném rádiu z těchto, když bych si měl vybrat, tak je to jasné. Jo. Takže já vám to odpovídám takhle a já nevím, co k tomu mám víc k tomu dlouhému vyprávění říct a ta délka. Pán mluvil dlouho jenom z toho důvodu, aby mě tady urážel a to si myslím, že bylo úplně zbytečný a já vím, že pán už někdy v minulosti volal, ale prosím vám, nesnižujte se vůbec nějakým urážkám, já myslím, že je to zbytečný a s tím svobodným vysílačem to cítíme asi oba dva stejně, tak jako pojďme táhnout za jeden pro vás a pojďme spolupracovat, tak ať prostě jdeme trošku dopředu. Je to pravda, já jsem měl pána trošičku umravnit, protože prosím všechny, aby mluvili krátce. A protože teďka byly za sebou dva telefonáty, takovému SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Dnes jsem se dozvěděl, že je připraven projekt na takzvanou chytrou karanténu a pobízí lidi k dobrovolné registraci mobilních telefonů a bankovních karet v nějaké aplikaci. Možná se pletu, ale když se tam přihlásím, tak mě budou mít pod kontrolou navždycky, i když tvrdí, že je to jenom kvůli koronaviru. Co vy na to říkáte? Ptá se posluchač Jaroslav. Ještě jednou tu otázku, já jsem se trošku teďka přeslechl, já jsem tady měl nějaký praskot totiž, já se omlouvám. Tak v podstatě, šum, já se omlouvám. Že se vybízejí lidi na takovou chytrou, na tu chytrou karanténu, jak ano. A že mají dobrovolně se registrovat v nějaké aplikaci, mobilní telefony a bankovní karty, ano. A když se přihlásí posluchač, tak se bojí, že bude kontrolována navždy, i když no, teďka to dělají tak, kvůli koronaviru. Děkuji za tu otázku. To je přesně to, co se mě na to ptal i včera, tuším, že to bylo u Mirka Soukupa v duelu na televizi Barando. No, ano, tam se mě na to ptal, protože ono se řekne chytrá karanténa, ale ono to může mít různé formy a různé podoby. Na
například v Jižní Koreji to velice dobře zafungovalo a to je taková příkladná země, kde se s tím vypořádali, ale tam to měli třeba formou chytrých náramků, které potom sledovaly pohyb v případě nakažených lidí. Jo? Ale tady právě já jsem zároveň řekl včera a platí to i dneska, že vláda sice hovoří o chytré karanténě, ale v podstatě vůbec nevyjasnila ty detaily. Takže považuji ty určité obavy za oprávněné a opět se tady ukazuje ta polovičatá práce té vlády, protože opravdu dávat k dispozici své údaje a zvláště, když víme, jakým způsobem k tomu přistupuje pan Hamáček z ČSSD, který opravdu je prostě úplně nakročenomá k policejnímu státu, protože Evropská unie to vyžaduje a on je prostě pokornej služebník, prostě tady vyhlašuje předsudečnou nenávist, že se budou lidi stíhat. A ještě v loni v listopadu na tiskové konferenci říkal, že největší nebezpečí v České republice je Facebook, jestli si pamatujete, jako, a vyhlašoval to v době, kdy v okolí Prahy už bylo víc než 100 vykradených domů tím takovým tím lupičským gangem, takže on je úplně jak z Marzu prostě. Jo, jako, tak, takže prostě pan Hamáček má opravdu nebezpečný tyhle ty praktiky, který chce opravdu sledovat lidi a prostě on jak je řemě proškolený v té Evropské unii, tak jemu to tak vůbec mu nepřipadá, že to divný. Takže já ty vaše obavy sdílím a my už jsme se na tu chytrou karanténu taky opakovaně vlády ptali, jak to upřesní, protože občané, protože nejste sám, kdo z toho má určité obavy. A já si myslím, že by to bylo dobré to upřesnit, takže čekám taky na odpověď od vlády, co zatím vlastně je, a to těm lidem trošku vyjasní. No. Takže já s vámi úplně souhlasím, na druhou stranu není to naše povinnost to registrovat, nebo nevím, u koho to je povinnost, ale u mě určitě ne. A to ne, protože jsem poslanec, ale protože já nevím, jaká je vlastně, kdo se tam má registrovat, protože já upřímně řečeno jsem ani to vysvětlení od vlády do té míry neobdržel, takže to vzbuzuje řadu otazníků. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem ve vysílání. Jste ve vysílání, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Miloš. Já bych se chtěl zeptat pana Okamury na něco. Já tam strašně slyším ozvěnu, tak možná, že se budu zadrhávat. Chtěl bych se zeptat něco takového spíš na odlehčení po tom předchozím telefonátu. Ale je to něco vlastně jako na co se nikde nedočtu. Tak bych se chtěl zeptat pan Okamury, vlastně on byl lídrem Úsvitu a povedlo se mu dostat Úsvit do sněmovny. Potom vlastně byl ten puč, on založil SPD a povedlo se mu vlastně znovu dostat SPD do sněmovny. A což si myslím, že je dost jako výjimečný obdivuhodný výkon. A mě by zajímalo právě, jako, co byla taková ta hlavní motivace nebo ten rozhodující moment, kdy se pan Okamura rozhodl, že založí tu stranu SPD. A já vás musím poprosit o stručnost, protože už jsem tam měl jeden dlouhý telefonát, nechtěl jsem skákat do řeči, ale opravdu těch je vás strašně moc. Prosím vás dotaz stručně. Ano, právě jsem ho položil. Co byl ten rozhodující moment vlastně, který rozhodl o tom, že jsem pan Okamura rozhodl založit znova SPD a jít znova prostě do toho, jestli to byl jako nějaký takový to zdravý naštvání po tom vyloučení z klubu Úsvitu, nebo to bylo něco jiného a vlastně jestli to SPD založil jako s panem Fialou nebo sám a kdo vymyslel ten název Svoboda a přímá demokracie. To je všechno. Tak u mě je to jednoduchý. Já už jsem za ten program, který prosazuju, kdo sleduje moji dráhu, tak už to bylo dlouho předtím, než jsem vůbec vstoupil do politiky. Já jsem dělal po celé republice besedy, to byly plné sály, plná divadla. Možná mnozí z nich jste se těch mých besed účastnili před 10 lety, před 8, 9, 10, 11 lety. Já jsem mluvil na ta témata přímá demokracie, odpovědnost odpovědných, a na další ty věci, i co týče toho vlastnictví. Mnoho let jsem mluvil i v médiích, mě tenkrát mě zvali, protože jsem nebyl politik, byl jsem jenom známou osobou, tak jsem mluvil v rozhlasech, v mnoha jiných pořadech o tom. Vydal jsem knížky taky na tato témata, připomenu, to byly ty moje tři knížky, Umění vládnout, Umění přímé demokracie a Umění žít, které si desítky tisíc lidí si je vlastně přečetlo, koupilo. Takže já prostě mám tenhle ten program, co prosazuju, já ho konzistentně prosazuju v podstatě, nevím, 15 let, možná i díl. Takže ono je totiž celkem úplně jedno, jestli Úsvit nebo SPD. Já prostě si jdu za svým programem, já jsem o něm plně přesvědčen
a ty dílčí překážky. Já tady znova zopakuju své oblíbené arabské přísloví, zdůrazňuji arabské přísloví, a to je přištěkají a karavana jede dál. Asi tušíte, že karavanou je SPD a Okamura a vždycky je to cestou bude štěkat a oni pak odpadnou všichni, ale když máte silný program a věříte mu a věříte těm myšlenkám a já to na sobě vidím, tak mě nemůže odradit totiž vůbec nic. A naopak ty dílčí překážky, já mám v tomhletom japonskou náturu, ty dílčí překážky, nebo možná moravskou, i po své mamince, tak ty dílčí překážky mě vlastně, jako, já mám takový to heslo pomalu, ale jistě. Jo, to znamená, já po malých krůčkách si prostě pracuji na programu, předkládám věci, postupuji dál, ten volební výsledek, víte, tak Úsvit byl 6,6%, s SPD už to bylo 10,6%, máme už dva europoslance, takže pokračujeme dál. Teďka budou krajské volby, kde určitě bude mít lepší výsledek než před 4 rokama, kde jsme se dostali 10 krají, 13. Doufám, že teď už to bude všech 13 krajů a s větším počtem zastupitelů. Takže já jsem trpělivý, já jsem zvyklý prostě na tu každodenní drobnou práci. Jak mnozí z vás víte, tak já spím průměru třeba maximálně 5 hodin denně a prostě pracuji třeba do 2-3 noci každý den vysloveně, protože pořád něco píšu, čtu a snažím se ty věci naše posouvat. Takže prostě to je takovejhle můj přístup, že když něčemu věříte, a musím strašně poděkovat jako voličům vám všem, protože mě chodí 300 mailů denně otázek, ale těch podpůrných třeba, že lidi jsou spokojení, že lidi fandí taky třeba 50-60 denně, to je takový ten denní průměr normální, jo, takže jsou to vlastně tisíce lidí měsíčně a to mě tak nabije a ještě jednou vám všem děkuju za to, protože je to pro mě hrozně důležitý a strašně mě to nabíjí a dává to smysl týmí práci, protože na druhou stranu ty takzvaní sluníčkáři mi prostě nadávají, samozřejmě jsou sprostý, vysmívají se vám, to se děje hlavně v Praze samozřejmě. Jo, protože tady je takový anonymní, tak samozřejmě člověk by mohl někdy klesnout na mysli, ale když zápětí prostě vidím i to, co mi lidi píšou na Facebook, na Instagram, na můj Twitter, co mi píšou, na můj YouTube kanál, když chodím po ulici, zvlášť po těch akcích, co chodím vždycky každý víkend, teď to teda nejde, že jo, ale zase to začne doufám brzy a ty lidi prostě mě tam podporujou, tak mě to prostě obrovsky nabije a mám obrovskou energii potom a prostě pokračuju dál po malých krůčkách, takže to je asi ve stručnosti. Pro člověk prostě pokračuje a prostě budu takhle pokračovat dál, dokud budu cítit podporu občanů pro ten program, co prostě prosazuju, tak je, když to zgeneralizuju, tak chci tady zareagovat na toho pana Zlínského v dobrém, chci na něj zareagovat, protože doufám, že už jsme si všechny vyříkali v předešlém vstupu, že pan Zlínský měl na mě takové určitě dobře míněné narážky, tak jsem mu to malinko, jsem se trošku ohradil, ale myslím, že už jsme o 10 minut dál, tak už všechno dobré a je to jako s tím svobodným vysílačem, jo? Ty to je taky ten pes vlastně, že jo? A my jsme ta karavana. Proto třeba pan Zlínský žádal prostě tvrdé řešení, já to samozřejmě řeknu, to, co jsem řekl, tak to bude příští týden, ale teď to jsou jenom psi, co štěkají. Teď to vemte, teď já snad mám jiné cíle. Já chci prosadit svobodu, suverenitu České republiky, já chci prosadit, aby slušný a řádný lidi a prostě pracující lidi byli na prvním místě. Já chci prosadit, aby Česká republika, ta malá Česká republika byla znova hrdou zemí, na kterou bychom mohli být pyšní v celém světě, když ukážeme český pás, nebo když se nás zeptají, odkud jste, tak aby jako když to řekne Švýcar, řekne Švýcarsko, všichni ví, že je to malá země, ale má respekt, tak takhle bych chtěl, aby byla Česká republika. Takhle bych chtěl, když v zahraničí někde řekneme, my jsme z České republiky, tak aby ty lidi uznali, pokývali hlavou a měli za nás za ten chytrý národ, který má spoustu šikovných lidí, známých osobností. A takhle bych já chtěl vytáhnout Českou republiku. A proto bych chtěl být ve vládě, proto bych na to chtěl mít vliv. A když se mi to podaří, tak rád odejdu do ústraní, protože já v podstatě nemám nějakou osobní ambici sám pro sebe. Takže to je můj cíl a na tomhletom cíli v podstatě, aby se nám tady žilo dobře, aby to byl spravedlivý stát, prostě, aby slušní lidi nedopláceli na ty neslušní, aby nebyli frustrovaní, aby fungovala spravedlnost, aby jsme byli pyšní na naší zemi. Tak přeci nějaký svobodný vysíláč nebo nějaký sluníčkář, který štěká na mě na ulici nebo píše něco zprostýho na Facebooku, to přeci je tak marginální zoufalá věc, že já v podstatě se tomu ani nechci věnovat. Jo, protože to vždycky bude, protože vždycky, když něco děláte dobře, nebo
děláte to viditelně, jestli to dělám dobře, to ať vyhodnotí někdo jiný, nebo ať to vyhodnotí volby a volební výsledek, tak vždycky budou odpůrci. Když neděláte nic, tak vás nikdo nekritizuje, protože nemá co kritizovat, protože nic viditelného neděláte, že jo? Jako myslím v politice třeba v mém případě. Samozřejmě, když jste viditelný, tak půlka lidí nás kritizuje, protože volí politickou konkurenci a bojí se, nebo mají rodinný příslušníky z politické konkurence, nebo sami jsou někde zastupiteli za tu politickou konkurenci, tak bojují o své živobytí. Tak samozřejmě já si to uvědomuju a takhle to vždycky bude. No. Naopak problém by bylo, kdyby ty přestali štěkat. Jo, protože v okamžiku, že pan VK, Svobodný vysílač, nám přestane pomlouvat, tak znamená, že něco děláme špatně, protože už jim za to nestojíme. Už tyhle těm najatým trolům, prostě, který jenom pomlouvají a lžou a dalším, tak znamená, že už jim na to nestojíme, protože nemáme preference a ten program nemá smysl, tak proč by přeci s námi ztráceli čas. Většina z vás si přeci taky nekoupí lístek na film, který může být sebelepší, ale nehraje tam známý herec. Nekoupí si většina z vás časopis, kde na titulní straně není známá tvář nebo aspoň nějaký rezonující téma. Tak to prostě je. Jako jo. A radši si koupíte škodovku, o který víte, že má nějakou kvalitu, než nějakou neznámý, já nevím, čínský auto, o kterém jste v životě neslyšel. Prostě je to tak, že když že někdo řekne, Tatranku nemám rád. Někdo řekne, Tatranku mám rád. Ale přeci nemá smysl se zabývat tím, proč řekl někdo Tatranku nemá rád. Přeci to, co je, přeci to nejskvělejší je, že každý zná Tatranku. Proto na ní může mít názor. A jak by to měnil výrobce neznámé sušenky s tou Tatrankou, kterou mu pochválí 3 lidí, 3 tu neznámou sušenku, protože jenom 3 lidi jedli a nikdo jiný nejedl. Ale Tatranku třeba půlka lidí nechutná, protože ji ochutnalo 10 milionů lidí v České republice, proto na ní má názor. Proto já to beru tímto způsobem, proto dokud štěkají psy, tak já mám stále velice dobrou náladu. Oni si myslí, že mě nějak rozhodí. Nerozhodí mě vůbec, naopak mě utrzí v tom, že to děláme dobře. Důležité je, aby neštěkalo většina. To by znamenalo, že už to děláme špatně. Jo? Takže ale k tomu naštěstí nedochází. Takže máme před 10. hodinou, asi jsme před posledním dotazem, takže jsem vám chtěl říct, že můžeme mít všichni dobrou náladu. Se SPD to dáme dobře. Vždycky nás někdo bude pomlouvat, protože to znamená, že to děláme dobře, že náš program je ohrožením pro politickou konkurenci a pro ty dosavadní elity. Je to důkaz toho, takže pojďme agitovat, pojďme mluvit, o to budu rád, jestli vás můžu poprosit. Pojďme prostě šířit ty myšlenky, protože jsme cenzurovanou stranou, jak víte. Já už jsem 6 let nebyl pozván do Českou televizí do Otázek Václava Moravce například. Takže, což je hlavní diskuzní pořad. Takže prostě pojďme to dělat tou lidovou slovesností, nebo jak se tomu říká, těma tamtamama. Já vystupuju, kde můžu, píšu, teď jsem začal, jak možná někteří z vás víte, když tak se mrkněte, každý den natáčím podvečer naživo video na svůj facebookový a pak to dáváme a je to hned také na mém YouTubeovém kanálu. Prostě děláme, co můžeme, aby jsme prezentovali naše názory a tak budeme rádi, když nás taky podpoříte aktivně a to ví co nejvíc lidí. No, takže to můžu jenom vzkázat všem, že nějaký Svobodný vysílač mě fakt nepálí a je to jenom důkaz toho, že prostě má někdo potřebu plivat, protože prostě to děláme tak, že je to pálí. No, ať se klidně utrápěj, nebo ať se klidně tou záští a závistí, jestli je to baví, tak ať se to dělá. Mě to nebaví, já jsem člověk s dobrou náladou a máme hezký program a chci mít dobrou náladu spolu s váma a ať uděláme lepší životy všem občanům. Tak protože už máme 10, tak poslední dotaz, protože je velmi, velmi dobrý. A protože jsem teď měl telefon, tak to bude SMSka. Dobrý večer. Nebylo by lepší vystoupení z Evropské unie nejdříve koordinovat v rámci V4+. Obávám se, že špatné a nekoordinované načasování referenda by dopadlo ve prospěch setrvání a budoucí odchod by jenom zkomplikovalo. Co na to říkáte? Díky a zdraví Vicky. Tak, to je skutečně otázka. Ideální varianta by samozřejmě byla skoordinovat to minimálně s některými státy V4, nejlépe s celou V4. Víme, jak to ale vypadá teďka na Slovensku, kde v podstatě se moci chopil premiér, který je otevřeně probruselský, dokonce proimigrační a dokonce je i proislámský. Takže je to pan Maťovič. Takže na druhou stranu má koaličního partnera, což je slovenská strana, která inklinuje k vlastenectví a k tomu euroskepticismu a je to strana Sme rodina Borise Kolára, takže ten ho doufám trošku umravní,
s Borisem se znám, když si občas napíšeme SMS-ku, protože jsem se s ním potkal na několika setkáních i naší vlastenecké frakce. Takže je tam nějaká pojistka, takže doufám, že to tam dopadne tak, aby prostě neinklinovali, aby nešli do náručí prostě tý Merkelový s tím Macronem. Co se týče Polska a Maďarska, tady nemusí nosit dříví do lesa, to posluchači Svobodného rádia velice dobře ví, že tam vládnou s velkou přehou vlastenecké strany. Rakousko, to už je sužováno takovými problémy kolem migrace, že samozřejmě tam stoupá protimigrační nárada, nicméně nikoli v nějaká vlastenecká zásadně, protože ta vlasteneckou scénu tam zastupuje strana Svobodných, která bohužel kvůli tomu skandálu musela odstoupit z vlády, byly tam ty předčasné volby a ta tímto jakoby oslabila tu svoji pozici. Takže určitě máte pravdu, že ideální případ je, aby to bylo koordinovaný o to, kdybychom byli ve vládě, se v každém případě budeme snažit. Já se snažím jako z opozice, sami víte, že jsme součástí vlastenecké frakce, kde jsou právě je mimo jiné strana Svobodných Rakouska, je tam Matteo Salvini, je tam samozřejmě Marine Le Pen a další velké vlastenecké strany evropské, jsme v jedné frakci v Evropském parlamentu, takže já samozřejmě pracuji na tom poli. Snažím se, měl jsem setkání s vedením polské strany PiS, Právo a spravedlnost, kteří tam v podstatě mají polovinu hlasů. Takže pracujem na tom, snažím se na tom samozřejmě pracovat. My nicméně z té opozice je to samozřejmě velice stížený, ale kdybychom byli ve vládě, tak je to úplně jiné, tak nám taky přistupuje úplně jinak a dostává to určitou vážnost. Ještě další. Takže určitě ano, ale druhá strana je, kdyby ty problémy eskalovaly dál, protože sami víte, že přes 14 dny nás soud Evropské unie v podstatě odsoudil k tomu, že Česká republika, Maďarsko a Polsko porušuje evropské právo, protože jsme odmítli povinné kvóty na migranty. Jo, a teďka já jsem dal interpelaci na premiéra Babiše minulý týden, aby mi písemně odpověděl, protože on opět hraje mrtvého brouka, stejně jako u přemístění Sochy Koněva. Taky jsem na něj dal interpelaci další minulý týden. Ať se vyjádří, jestli je pro nebo proti. Protože bohužel pan premiér má problém, jak to hraje na všechny strany, tak se bojí, aby nestratil voliče, tak mlčí. Ale teď je to přeci zásadní problém. Tady nejde až tak ani o tu Sochu, ale prostě tady se je snaha od prostě TOP 09, KDU, ČSL, ODS a STANu, to je vládnoucí koalice na Praze 6, těchto čtyřech stran, tak je snaha spochybňovat v podstatě osvobození Československa od fašistů. Jo, a protože v rámci toho, že jsme v rámci toho globalistických prostě těletěch, řekl bych, ideologií v Evropské unii, které vládnou Evropské unii, tak prostě má být jeden velký evropský superstát, kde si přeci nepřipomínáme historii a kde prostě máme všichni vycházet, všechno to má být jeden národ, Němci, Francouzi, všichni. A samozřejmě proto jsou tady snahy o přepisování té historie, proto jsou snahy na to, aby se tady zapomínalo, právě proto jsou pořád ty kampaně proti vlastencům z těch médií, který mají ty dotace od toho Soroše podobně, to jsou ty deníky N a jsou to všechny tyhle ty Seznam zprávy a další věci, které mají různý, jsou placený nejenom odtud, ale i třeba i z těch fondů různých a podobně, oni každý je placený od někud jinud, jako jo, a mají ty evropské fondy taky, takže právě prosazují tyhle ty myšlenky a tvrdě útočí a pomluvají vlastence, takže vždycky jsem tím nejtvrdším terčem je Okamura, prezident Zeman v podstatě, co týče těchto našich názorů, protože premiér Babiš je terčem z jiných důvodů, to je kvůli jeho různým kauzám, ale to tady nechci hodnotit, to ať vyhodnotí orgány činné v trestním řízení a my pak to budeme jenom reflektovat. Já se do těch kampaní demo bloku zapojovat opravdu nebudu, já chci pracovat. Ale chtěl jsem říct, že takže v podstatě ten stav je takový, takže kdyby to opravdu mělo ale eskalovat až tak, že prostě nám teď budou vnucovat ty migranty teďka, já jsem zvědavý, co mi premiér odpoví. Já jsem se zeptal, jestli vláda bude respektovat ten rozsudek toho soudu nebo ne, ať to řekne na rovinu, protože on opět tomu mlčí, že se bojí snažovat Evropskou unii a nechce tady ztratit voliče. To prostě opravdu, ať je to Koněv, ať je to ten soudní rozsudek, ať je to prostě přijímání migrantů, kde europoslanci hnutí ANO hlasují pro přijímání migrantů, pak tady premiér tvrdí zase opak, aby nestratil voliče. To prostě je opravdu politika, která jde finálně do pekel, protože on to může být chvilkově líbivý, ale potom v podstatě se utápíme v tom lavírování někde mezi a pojďte se, jaký je výsledek. Potravinová nesoběstačnost, že jo, v podstatě další záležitosti. Takže
já chci říct, prostě kdyby to mělo eskalovat, tak kdyby nám sem začali prostě navážet povinně ty migranty, víte, že teďka je znova usilují o kvóty, znova jenom to přejmenovali na povinnou solidaritu, takže to jsou jinak pojmenované kvóty. V druhé polovině roku během německého předsednictví Evropské unie to chtějí prosadit, tento návrh v Evropském parlamentu, takže pozor, sledujeme to pozorně a my to pozorně sledovat budeme a určitě i Vladimír Kapal o tom bude mluvit a bude to podrobně sledovat a budeme proti tomu bojovat, takže kdyby tomu mělo docházet k těmto eskalací věcí, no tak pak můžeme taky dojít do situace a já jsem o tom přesvědčen, že ta situace tady je a blíží se, že je lepší vystoupit samostatně, protože my můžeme být členem EFTA, není problém, EFTA je, ano, to je ano. Evropská organizace volného obchodu. I teď už jsme signatářem EFTA, protože Evropská unie je signatářem EFTA, protože právě kvůli spolupráci s Švýcarskem, Lichtenštejnským, Norskem a Islandem. Vůbec není problém i součástí EFTA, proto dál by tady probíhala i obchodní výměna, dál by to bylo bezcelní, takže ty, co straší tady, že by tady nebyla práce a že by tohle, to prosím vás, to je lež, to je jenom lež pro, kterým se snaží oblbnout nějaký eurohujeři, prostě občany, kteří si myslí, že nejsou informováni. Takže my bychom mohli dál obchodovat. Schengen a Evropská unie něco jiného, to asi víte, takže kdybychom chtěli mít volné cestování, tak můžeme být součástí Schengenu klidně. Samozřejmě dál by byla, přestal by být tlak na to, abychom přijímali euro, dál by jsme byli samostatnou zemí, sami bychom si mohli dělat azylovou politiku a imigrační, už by nám to Evropská unie nediktovala, stejně jako už to nemůže diktovat Británii. Měli bychom vlastní sociální politiku, takže žádný tady tendence, že se mají migrantům vyplácet 800 euro měsíčně, to už by nám tady ani nechodilo, tyhle nesmysly, protože už by nám to ani neposílali. Jo, prostě to, že jo, přestali by dotace na řepku samozřejmě okamžitě, no, takže Andrej Babiš by sice přestal vydělat miliardy, proto tomu brání, ale na druhou stranu bychom mohli si zasít tam na ty plochy brambory, mrkev, petržel a celer a byli bychom najednou soběstačnou zemí. Takže každý si to musí dát jako na vážkách, co je pro něj výhodnější, co je lepší. A já si myslím, že ta svoboda a suverenita vždycky z toho, i už i ze střednědobého hlediska, je to jednoznačně správná volba. A tady, abych jako dodal svým argumentům, sice je to hodně takový pochopitelný argument, ale osvědčil jsem mi při diskuzi s těmi odpůrci, protože oni se tady snaží, ti eurohujeři, vytvořit atmosféru, jako kdyby snad bez Evropské unie státy nemohly žít. Tak tady bych chtěl připomenout, že nejenom, že my jsme nebyli většinu mého života, jako co já žiju, tak Česká republika a Československo nebylo v Evropské unii a to celá 90. léta například a samostatní jsme byli a žili jsme si tady, ale hlavně ten důležitý argument je, že drtivá většina zemí na světě není přeci členem Evropské unie a prosperují lépe než Evropská unie, státy Evropské unie, je to Japonsko, je to Jižní Korea, je to Tajvan, je to Singapur, prostě přepočtu na počet osob, je to prostě, jsou tady země jako Austrálie, Nový Zéland, pochopitelně Spojené státy, Kanada, je tady prostě spousta super vyspělých zemí na světě, které vůbec nejsou v Evropské unii, jsou to samostatné jednotky a vůbec žádný problém přeci není. Mají upravené bilaterální vztahy na základě vzájemných smluv, takže to, co nemají, tak si dováží, to, co mají, tak si vyrábí, své produkty exportujou. Teď je tady spousta zemí, naopak ty nejvyspělejší paradoxně v dnešní době, tak když tam pominu Německo, které vůbec v Evropské unii nejsou. Jako většina jich není, těch nejvyspělejších v Evropské unii. Takže můžeme i zkrát to přepočítat na HDP, ale podívejte se i na to zadlužení těch zemí. To je potřeba těch parametrů vždycky vidět víc a třeba těch evropských zemí některých. A jestli to tvrdí, že pochopitelně se mají s Afrikou. Ano, je tam dobrá životní úroveň, ale podívejte se na to zadlužení. Ty země jsou v podstatě před krachem a jsou v podstatě už do jisté míry uměle udržovány. Že jo? Takže v podstatě já si myslím, že můžeme být optimisty, aby se to vůbec nebál. Jo, a Česká republika má tak výhodnou strategickou polohu, jak jsem říkal, ty vztahy si můžeme krásně upravit vzájemně, že já jsem velký optimista a všimněte si u toho Brexitu. Jo, nejdřív bububu, jak to nejde, poté, co Brexit udělali, ani slovo, že má někdo nějaký problémy. Že Británie žádný problémy nemá a naopak jsou svobodní a jsou šťastní samozřejmě a jsou rádi, že se Evropské unie odešli. A jak tu jsem dal na těch jiných příkladech tady jiných zemí, prosím vás, ten argument, že Velká Británie je velká, proto je jiný pozice Česká republika, není to pravda, není to pravda. Není to pravda, vyjmenoval jsem vám tady různé země, které vůbec počtem obyvatel velké nejsou, mají i menší počet obyvatel než Česká republika, ale protože mají dobrou vládu, dobré vedení,
jako jo, a jsou tam, mají tam vlády, které myslí na občany a ne na svoji kapsu, tak krásně se v tom prostoru pohybujou a mají prosperující ekonomiky. Tak já si myslím, že na závěr by to mohlo stačit, protože už máme 10 minut po 22. Takže Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. My se potom ještě spojíme, domluvíme termín dalšího pořadu. Teď ti přeju hlavně, aby si byl zdravý, aby tě nesklátil koronavir, protože my přeci jenom starší lidi musíme být víc doma, vy mladší víc jste mezi lidmi, a ať se ti práce ve sněmovně daří a budu zase rád, když se tady zhruba za měsíc uslyšíme. Tak já taky děkuju, přeju vám taky hodně zdraví, buďme tolerantní, pomáhejme si, buďme solidární, teď to chce opravdu trpělivost, já už jsem nervózní z té roušky, protože mě to fakt nebaví, obtěžuje mě to, ale musíme to překonat a buďme optimisti, takže já jsem vás všechny rád slyšel, těším se zase na setkání s vámi a přeju, ať se vám ve všem krásně daří a děkuju moc. Takže přejeme ti všechno dobré a dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomem Okamurou. Já se s vámi ze studia Beta loučím a jenom upozorňuji, že zítra budeme mít na Svobodném rádiu na studiu Beta od 19 hodin bezpečnostního experta Jana Skalického. Bude to velmi zajímavé povídání, takže vás všechny zvu. Odsud vám už přeji dobrý večer a dobrý poslech dalších pořadů Svobodného rádia dnešního večera.